Takže Střelmec. Kámo, a dej si ten Instagram co nejblíž tomu. Co nejblíž tomu tý kameře. Já se dám na monitor. Tak, vítejte všichni. Jedeme live show z Brain VR. Je tady, mám tady Krištofa Jarmara. Jiří Krištof Jarmar. Kámo, proč máš dvě jména? Čus, Vojto, bro. Jo, je to divný. To druhý jsem dostal, když to bylo 10. Hej, jak to tak vysvětlím. Tak ale jo. Ještě tady potřebuju, aby ses přihlásil na ten. Na streamec na Instagramu, aby jsme tam byli všichni. Aby jsme tam byli všichni dva? Všichni dva, yes, aby jsme byli všude. Yes bro, let's fucking go. Zdravím všechny, čekáme na Vojtu. Cože? Jsi tam? Co mi nadáváš, bro? Jo, počkej, já jsem na našem Instagramu, to jako se musím přihlásit na svůj, viď? To musím přihlásit na svůj. Je to hrozně divný, protože teď tady mluvím kámo, k tobě, ale Instagram. Tě neslyšej. Dej si ten Instagram, kámo, blíž tý kameře. Dej se ho co nejblíž, ten telefon. Neboj. Co nervozní u tě, bro? Mega. Já, ty jsi live, kámo. Jo, tak tě jak se připojuj. Kámo, ty to máš na šířku, vole? Takže mám to mít takhle? Mně je to na výšku normálně, když tam budem dva... Nějaký. Já už jsem tě požádal, bro, odeslal žádost a teď si to dám tady k tomu někam. Jo, čekej. Nice. Tak, Krištůvku. Čomaky. Čomaky, cože? Mě neslyší, viď? Takže jsi tam už? Jsem tam, kámo. Nice, jsem... Vojta se připojuje. Je tam vidět jeho prst. Já to musím vypnout. Jo, a teď se vidím sám, počkej. A teď musím otočit tady. Kameru. Wow, jsem tady. What the fuck, what's up? Streamujeme na 4 platformách. Facebook, YouTube, let's go. Pusťte si nás všude, kde vám to vyhovuje. Budeme se nejvíc věnovat samozřejmě Facebooku a YouTubeu, ale budeme i tady na Instagramu a budeme spouštět pátou platformu TikTok. Takže, jedeme velký streamce, bro. Let's fucking go. Tak jo, nevazbí to nikde? Čau Martine, Marku, ahoj, vítej, zdravíš na YouTube, to je super, nejvíc, hele, mě hrozně překvapilo, jak jsme streamovali před 2 dnama, já jsem z toho byl hrozně happy, protože normálně YouTube lidi byli skvělí, mega moc prostě krásně interagovali, odpovídali a všechno, takže to bylo cool. Hele, Bevelu, zdravím ze Sydney, to je hodně, hodně cool, zdravíme do Sydney zpátky, jak tam máte? Hele, segra je v Austrálii taky, jo. A povídá, že prostě jo, máte nejvíc hustý restrikce pořád vlastně, ale crazy na tom je to, že vy tam nemáte koronu skoro, takže to je sranda. Hele, kámo, jedete dobře, to je, funguje to, všechno funguje, kámo. Já ještě nemůžu vypnout zvuk na to, takže ještě... Ale není to slyšet, jo, je to trošku slyšet. Malinko se to odráží, ale... Jo. Ale to vypni, no, nějak. Hele, já normálně, jo, jak jsem přijel na Tenerife, tak normálně já mám prostě vyrážku tady na očích a tady. Prostě to hrozně, já jsem si mazat furt. Takže kdybych se jakoby... Hej, kámo, jsi seknul na Instagramu? Já tam nejsem teď konc. Aha, Krištof zapnul stream, ale odešel prostě, why not? Jo, to je dobrý kluk, Krištof je dobrý. Ahoj, Ariela Kostelecká, zdravím, Srby Úkladná, tady je taky fajn, no jo, ty Sydney jako Srby Úkladná, já to chápu. O čem to dnes bude, chlapi? Hele, dneska to bude o všem, o vesmíru, o mozku a v takových věcech. Dneska to bude, a hlavně to bude o vás, protože chceme tvořit a spojovat a komunikovat s komunitou a myslíme si, že komunikace je jedna ze zásadních věcí a uvědomujeme si, že tohle je náročný čas. Je, čo zdvihl, hele, tobě bychom si chtěli strašně zavolat, protože ty jsi hrozně hustá a děláš hrozně husté umění. Koukněte na Zdvihl, dělá tetování, je hrozně cool a my bychom chtěli se s tebou spojit na design, na tričko. Odpověděli jste nám asi 100 a 150krát, už jdu spát, máme tu 2:11 v ráno, jasně, dobrou noc. Martin Hořešovský, čau kámo, vítej, pan architekt Martin Hořešovský, můžete ho sledovat na Instagramu, hrozně cool týpek a vrátím se teda Zdvihl, prosím, ozveme se si, sami sobě se ozveme a zavoláme si a probereme designy na tričko, kdybys měla zájem, tak bychom my měli zájem. Takže když oba budeme mít zájem, tak budeme mít zájem. Krása.
Hele, kámo, já ti musím ukázat jednu věc, protože to je hustý, že tady mám mikrák, jsem přijel domů a našel jsem mikrák tady ve skříni, že tady je schovaný měsíc. A nemám ale od něj stojánek, který bych se mohl připojit k tomu, k počítači. A myslel jsem si, že jsem to tak, že to ukážu tady na Instagramu jenom. Ale prostě vzal jsem tady citronovník, který tady ležel laden, on je trošku jakoby jetej. Citronovník, kámo. Citronovník, přesně tak, no. A prostě zapíchnu ten mikrofon, protože to prostě nešlo jinak. Takže mám mikrofon zapíchnutý v citronovníku a jedeme. Tak to je hodně cool, kámo. Ale to je hrozně zajímavý, jak je ten malinký obrazek, obraz na tom TikToku, co kecám. Na tom Instagramu. Tak je to hrozně cool a je to hrozně super obraz, mi to líbí. No nic, hele, prosím tě, Krištofe, ten setup tenhle, tohle musí opakovat, je to hrozně hezký, hrozně se mi to líbí. Máme jakoby side view prostě z Instagramu a tady přímý view hezky z Facebooku, Instagramu a tak. Tak už jsem i tady, Martin, Marko, Marek, je hustý, Marek je i na YouTube, i na Facebooku. Takže máme jakoby jednoho fake posluchače, nebo tak. Každopádně, Krištofe, na co jsem se chtěl zeptat. Máme pro vás a mám pro tebe velkou novinku. je kurz venku, je náš kurz, průvodce mozkem a myslí. Ale, co jsem se tě chtěl zeptat, Krištofe, a je se slovo 50%, což je mega hustý. Já jsem se tě chtěl zeptat, Krištofe, ty jsi takovej, jsi takovej kritický, řekněme, jo, občas. Že a hlavně vůči svým věcem, jo? Když něco děláš, tak prostě jakoby to nejdřív zničíš a rozkopeš všechno prostě. A když je to s tebou asociovaný, tak taky. Takže i mě potom rozkopáváš. Ale to nevadí. To je dobře. To je takový jenom psychicky mentálně udržitelná osobnost. No. No a prostě proto můžeme dělat věci spolu, že jo? Aby jsme to se prostě doplňovali. Takže já jsem věděl, že ten kurz bude prostě na koplej a dobrý, že jo? To bylo jasný prostě, protože tak jako dělali jsme ho my dva, že jo? Takže to je úplně crazy. No a prostě tak jsme ho dělali a potom jsme prostě najednou koukali, třeba některé věci jsme udělali už před půl rokem a tak dále, pak jsme to dodělávali a pak jsme najednou přijeli ke mně a byli jsme tady a začali jsme to nějakým způsobem dávat dohromady, upravovat prostě a všechno. Krištofe, jaký jsi měl pocity předtím, než jsme do toho šli, jakoby do toho upravování a koukání na celý ten kurz, který máme mimochodem 8,5 hodiny. Jaký jsi měl pocity předtím a jaký jsi měl pocity v průběhu a potom? Protože to chci slyšet, protože to bylo crazy. Jako upřímně to bylo úplně neskutečné pro mě. Takže co jsi cítil ty? Dneska jsem dával do skupiny na Facebooku takový můj dnešní pohled na imposter syndrom, protože imposter syndrom je takový jako konstantní pocit méně cenosti, že i když něco děláte, tak máte neustále pocit, že vlastně jste na takovém nesprávném místě, že byste neměli dělat to, co děláte, že na to nemáte dostatečné kompetence a další věci a neustále se vlastně srovnáváte jakoby s lidma, kteří jsou někde kolem vás nebo před váma a tak dál. A tohleto by mě zajímalo třeba kdokoliv, kdo nás teď poslouchá. Jestli pracujete s imposter syndromem, s nějakým pocitem méně cenosti, tak nám napište, jak s tím pracujete, jak pracujete s těma uvědoměním, protože mě osobně by to neskutečně moc zajímalo. Protože víceméně téměř u každého podcastu, který vyprodukujeme a já ho potom nějakým způsobem zpracovávám, tak mám pocit, že jsou tam věci, které neladějí, nejsou dobrý, že by se to mělo nějakým způsobem třeba přehrát a občas díky mně se nevydá nějaký podcast, protože prostě já tam dám červenou. Ale a je to jeden, je to jeden nebo dva, ale ten jeden je prostě pro mě, jakože hrozně mě bolí, protože za mě je jeden z nejlepších a vím, že byste ho milovali. Takže všichni se napište, jestli chcete o vesmíru, o fyzice, o Einsteinovi, o podstatě reality, o těchhle z těch věcech, jestli chcete podcast, tak my ho vydáme jako speciální páteční edici. Já tam vystřihnu Krištofovi věci a on si bude muset souhlasit, protože vy to tady všichni napíšete. Ale vydáme ho taky tak, protože jsme nahráli něco podobného vlastně a vyjde to v téhle sezóně. Takže na to se neskutečně těším. No ale s tím souvisí to, že prostě cokoliv, co vyprodukujeme, tak mám takový pocit, že to prostě není dost dobrý, že vidím lepší věci, srovnávám to s dalším, vidím tam prostě nedostatky, který by se zlepšit. A to samý mám vlastně u toho našeho kurzu. Ale prostě je to něco, co jsme chtěli vyprodukovat hlavně pro sebe, protože když se několik let o něco zajímáte, tak najednou ta naše paměť, že jo, zrovna ona se vybavuje to, co je zrovna jako aktuální, že ty nevíš, co zrovna víš a nevíš, co nevíš. Takže prostě vnímáš vždycky jenom nějaký střípek svýho života, střípek svojí reality a to je všechno. A proto jsme chtěli dát všechny ty důležité informace z celého podcastu na jedno místo,
kde bychom se k němu mohli vracet vlastně sami. No a to je právě ten kurz. No a ve výsledku, že jo, tak já jsem úplně byl z toho mimo, protože já jsem si myslel, že to má 4 hodiny a říkám si, jo, to je na kurz něco jako v pohodě. A nakonec to má vlastně 8,5 hodiny a je to takový, jakože what the fuck? Že jsem tak vůbec nečekal, ale prostě fakt si myslím, že každý to video, že je nějaká jako nahuštěná informace z nějaký sekce, který jsme se věnovali v průběhu toho podcastu během celých 2,5 let podcast nahráváme. No a ve výsledku z toho mám jako ohromnou radost. Jsem brutálně furt kritický, protože samozřejmě ten imposter syndrom a ty požadavky na kvalitu, tak se to furt vlastně stupňuje. Když už vytvoříš nějakou kvalitu, někam to vyšleš do světa, tak chceš, aby to bylo ještě lepší a ještě lepší, ale tohle jsou přesně ty dopaminy, které se v našem mozku prohánějí, který nemůžeš víceméně uspokojit, protože je to samý, jako když, teď udělám úplně jiný příklad, ale je to samý, když se chceš sám sebe zajistit, jo? Což je úplně primární nějaký drive vůbec jakoby živočichů v evoluci. Tak samozřejmě nejdřív se zajistíš potravu, prostě bezpečí, rozmnožení a tak dál. No ale co je dál, že zastavíš se tam, když máš dostatek, nezastavíš. Potom to chceš pro sebe do budoucnosti, potom to chceš pro generace dalších, protože přece jenom jsme drivovaný našima genama, který chtějí se udržet v tom chodu té evoluce a pokračovat dál a dál. Takže najednou ten dopamin tak tě žene přemýšlet o té budoucnosti a ještě dalečejší budoucnosti, když už si tu přítomnost zajistíš. A to je to samé, když seš nespokojený třeba s těma věcma, který produkuješ, tak vždycky se na tom dá najít něco špatného. Ale proto si musíš vlastně kultivovat ty mentální modely jakýhosi pozitivního přístupu, aby ses vůbec všímal těch dobrých věcí, které tam jsou, protože všichni jsme přednastavení negativně, předpojatí negativně. Takže potřebuješ něco, čeho se můžeš chytit, takový stéblo v tom celém procesu. Takže tohleto jsou moje aktuální pocity, co se týkají toho kurzu. Jsem z toho neskutečně nadšený. No, to je hustý. A já jsem se ještě ptal, jak to vlastně bylo, když jsme to viděli poprvé, protože to jsme prostě na to koukali, že jo, s otevřenou pusou. Jakože, co jsme to sakra vytvořili? Jakože to bylo úplně šílený, když jsme to viděli dohromady. Ten, jako, I don't get it. No, takže to bylo hustý. Hele, prosím tě, Krištofe, já tady posnu jeden prostě odkaz na ten kurz a ještě to můžete prohlídnout, je to ve slevě 50% ještě nějakou dobu teďka, ale hlavně jsem se tě chtěl zeptat, Krištofe, ty jsi řekl, že jsme negativně předpojatý. Jak to, že jsme negativně předpojatý? Jak je to možný? Tak jsme negativně předpojatý. To jsou takový krásný evoluční příběhy, kdy ty se můžeš... Každý má ve hlavě vlastně takový jakoby skener na problémy, protože kdybyste tam měli skener na pozitivní věci, tak si nevšimneš projíždějící tramvaje, nevšimneš si toho, že po tobě jde tiger, a nebo že ti dochází jídlo a je zrovna lockdown a ty nemůžeš chodit jít do peňáče přes státní svátek a tím pádem během víkendu umřeš hlady. Takže jsi negativně předpojatý, vidíš prostě ty nedostatky, které se můžou vyskytnout, aby si přežil. A to je i v evoluci, že jo? Prostě pravděpodobně přežil ten, který i v kusu větve tak viděl hada. A místo člověka, který se řekne, ne, to je jenom prostě kus větve, já se přejdu to, tak ten člověk tisíckrát přešel jednu větev, ale pak to jednou byl had a ten člověk umřel a nepřinesl své geny dál. A my jsme ty nositelé genů těch lidí před náma, těch lidí, kteří si přesně vytvořili ty úspěšné evoluční strategie pro to přežití. No a jednou z nich tak je i ta negativní předpojatost, jo? Ten negativní skener na problémy. Že prostě to si každý nosíme v tom našem evolučním mozku, protože máme tam jakýsi kazítka, který nám slouží, řekněme, ve velký míře toho našeho života, ale jakmile přijde na takový ty problémy moderní doby, jako jsou úzkosti ze zkoušek, ze svých bosů v práci, z různých dalších věcí, že mě vyhodí, že nebudu mít co jíst, že nevím co, tak to nám působí hrozně moc jakoby špatných mentálních rozpoložení. A máme svoji subjektivní zkušenost, naše subjektivní zkušenost je to jediné, co máme, a když ji budeme trávit jenom v konstantním jako takovém tomu módu strachu, že se něco posere, tak to není úplně příjemný prožívání a může to být i krůček k různým jakoby psychickým extrémům i psychickým nemocem a tak dále. A proto je dobrý se té předpojatosti připomínat, uvědomit se a nějaký s nima začít pracovat. Vojto, jak třeba pracuješ jakoby se nějakým, máš nějaký vůbec imposter syndrom nebo něco, jo, že vidíš problémy, že vidíš nedostatky, že se bojíš, jo, že máš strach z budoucnosti, že jsi ve stresu, jo, že ti vypadají vlasy. Teď si zasnu, kámo, na Instagramu. Hele, jo, někdo tady píše, ještě než ti odpovím,
snažím se s tím pracovat tak, že si píšu, co už jsem udělal a zkouším si říct, jestli mám víc pro a proti k dané věci. Skvělý, to je hodně užitečný. Je dobrý vlastně být vědcem, takovým testovatelem sám sebe. A další komentář je: zdravím kluci, jen jsem vám chtěla říct, že jsem na vás narazila zhruba před rokem a že jste mi kompletně změnili život a otevřeli mi oči a musím vám poděkovat za vaši tvorbu. Skvěle. Je tohle, to, když čteme, nebo když nám to posíláte, tak občas brečíme. Jsou taky citlivky, ale je to hustý. Kamo, mega hustá studie. Ještě než promiň, já teďka mi skočila do hlavy, ale než ti odpovím, tak zmíním tu studii. Ukazuje se, že když je nějaký jako jo, muži, kteří víc ukazují emoce, tak jsou vnímaní společností, jako že mají nižší sociální status na základě nižší kompetence. Mhm. Obecně. Ale my jsme, jakoby to je hustý, takže prostě někomu nemusí sedět, jakože říkáš, že jsi vděčný jenom za existenci a že se rozbrečíš jenom proto, že prostě si někomu pomohl třeba nebo tak, protože to není dost jakoby možný a v té společnosti obecně jako je to prostě považovaný, a ne vědomě, je to prostě nevědomý proces, bylo to prostě přímo ve studii ukázané na nějakých jako traitech prostě osobnostních a jak vnímali ty muže a ženy potom. Ženy to měly naopak, ty když byly empatický a emočnější, tak naopak byly vnímány jako vyšší sociální status a kompetentnější v čemkoliv, jo, obecně v životě a kompetentnější proto, protože oni jsou ty caretakers, jako kdyby ten, jako to obecně prostě, jako nějaký stereotyp. A jsou na to taky samozřejmě i nejenom biologicky a přizpůsobenější v rámci prostě neurochemického koktejlu a hormonálního koktejlu a tak dále. A to je jedno, nebudem zabíjet do této věcí. Každopádně ta studie je mega hustá, protože protože si myslím, že jsme si vybudovali zajímavý prostě lidi, kteří jakoby se snaží překročit a nějakým způsobem pozorovat ty vzorce, které se opakujou a ty evoluční vzorce, jak ty evoluční, tak ty společenský a tak dále, a vlastně jenom už tohle, jenom pozorování těch vzorců bude znamenat to, že o nich budeš něco vidět, bude to znamenat nějaký sebepoznání a bude to znamenat nějakou nutnou změnu v tom chování, protože jakákoliv změna v mozkové aktivitě, když je to pozorování nebo koukání se sám do sebe, tak bude mít za výsledek změnu, ať už miniaturní nebo velikou, potom v tom životě. Jak vnímání sebe sama v tom světě, tak chování, tak myšlení a tak podobně. Takže to mi přijde mega moc zajímavý. A teďka to je takový další, další koncept, že to vlastně, to mě hrozně baví, taková meditace, jo. Vlastně ty si každý takový ten model nebo koncept, který ty v té hlavě jakoby probíhá, může to být právě třeba nějaký impulsní syndrom nebo přehnaný strach z něčeho, tak ty si to můžeš redukovat na neuronální aktivitu, na neurony, které reagují podle nějakého podnětu, ale i podle zkušenosti z minulosti. A protože prostě myšlenka na zkoušku budoucnosti by neměla být tak jakoby významná a salientní, jako třeba prostě, já nevím, projíždějící auto nebo tramvaj, ale prostě je. Ty cítíš, že ti z toho hrozí nějaký reálný nebezpečí a ty si to můžeš redukovat na tuhletu nějakou prvotní aktivitu těch neuronů. A co můžeš s neuronama dělat? Ty prostě nějakou směrovanou neuroplasticitou, práci svojí pozorností, vůbec to, jaký myšlenkám věnuješ pozornost, můžeš nějakým způsobem sekundárně a terciárně tu aktivitu víceméně měnit. Můžeš měnit ty paměťové stopy, které se ti ukládají v té paměti. Takže můžeš tím měnit i svoji reakci na ten stres, na ten impulsní syndrom a další věci. A to mě hrozně baví, že to můžeš redukovat ty jakoby základní vlastně první principy mozku a vyvodit z toho nějaký řešení. A jenom jak jsem mluvil o té empatii, tak mi to hrozně připomnělo Vzpomínku na zemi, což je knížka, kterou teď čtu a ty si přečet už. A tam jenom mě to připomnělo, že ten autor, tak on tam se přesunul nějak 400 let do budoucnosti a pracuje tam jako s nějakou jednou evoluční strategií, kdy vlastně muži v budoucnosti tak vypadají stejně jako ženy a jsou takový jako totálně... vůbec tam není žádná známka nějaké jako maskulinity, že vlastně tam úplně krásně popsal je nějaký evoluční pravidlo, jako kdyby ta evoluce prostě vybrala ty jakoby citlivější jedince a ty potom přežívaly do té budoucnosti. Samozřejmě to je jakoby sci-fi a je to jenom prostě jedna nějaká jako vymyšlená perspektiva, jak by mohl svět vypadat to se za 400 let, ale hrozně to bavilo, že vlastně je tam aplikovaný nějaký jako evoluční výběr v tom celém. Jo, jo, jo. No ale Krištofe, je to mega zajímavý. Já chci se dostat k té otázce, která zněla,
tak, jak s tím pracuji já, že jo, s těma negativníma předpojatostma nebo něco takového. No, jako já si myslím, že ta, že je hrozně hustý, že vlastně já mám rád nějaký jako základní principy, z kterých budu vycházet tak, abych tu cestu měl jako vůbec umožněnou, což je vůbec, vůbec jako, buď jako mindset, ale hlavně a mindset takovým, v takovém stylu, že si řeknu, OK, dokud budu žít, tak se budu učit žít. Dokud budu žít, tak na to nikdy jakoby nepřijdu. Nikdy na to nemůžu přijít, protože dochází neustále k nějaký změně a tohle se to mi umožní, OK, to znamená, že já budu pořád nějakým způsobem pracovat na, buď na tomhle tom, nebo na nějakých jiných podobných věcech, které jsou důležitý. A ta základní věc je sebepoznání. Já si myslím, že tady to ukazuje tu, vystavuje ještě a ukazuje tu důležitost toho sebepoznání, protože to sebepoznání ti potom může vůbec jako umožnit nahlídnout sám sebe z jiných perspektiv, anebo vůbec nahlídnout sám sebe. A jak říká krásně ten citát, že jo, to, čemu nerozumíme, to nemůžeme kontrolovat. Tak jakoby nikdy neporozumíme zcela sami sobě, ale můžeme se o to pořád jako snažit nějakým způsobem. A to postupné porozumění je ten proces sebepoznávání a je ten proces, který ti potom umožní změnit sebe a některý třeba ty vzorce. Takže tohle z toho mi přijde, že je úplně jako úplný základ tohle z toho a konkrétně s tím pracuju taky. Prostě píšu si věci, když mám nějakou negativní jako náladu nebo něco, tak prostě si uvědomuji ty základní věci, co třeba děláme, co můžeme dělat a že vlastně jako existují. No ten prekurzor pro mě a fakt jako je to pro mě hodně důležitý, je fakt ta existence, takže se vracím k tomu základu, že tady prostě jsme nějaký reprezentace života a evoluce v divném vesmíru, že to vzniklo úplně šleným způsobem, pravděpodobně vůbec nechápeme jak, nebo snažíme se pochopit jak a tyhle ty vlastně věci mě se myslím spojují a hrozně mě baví si jako uvědomovat, že pak prostě nemáš na sebe nějaký nároky a požadavky, ale můžeš se uvolnit do toho procesu. A k tomu mě napadá jedna hrozně hustá věc, co jsem si uvědomil teďka na Tenerife a to bylo to, že jako jsem si psal úplně, že nejdřív člověk nebo já bojuju s těma speřejema. A myslím si, že jsem na oceánu a hledám nějaký maják, prostě já nevím, víš co. Teďka jenom k tomuhle z tomu obrázku představte si to, jak plaveme v té velké louži, bouřka, vlny. A teďka hledáš maják. Mimochodem, k tomuhle z tomu obrázku chci nakreslit to, že my se snažíme být jako ten maják. Jo? Což jakoby je hustý. Potom můžeš najít maják, ale hlavně ty tím majákem si uvědomíš, že to není moře, že to je řeka, která plyne. Kamo, když jsi řík moře, maják, vlny, řeka, já už jsem se ztratil. To nevadí. První obrázek, jsi v oceánu a hledáš maják, nemůžeš ho najít. Potom si uvědomíš, že jsi v řece. OK? Tam si uvědomíš, že s těma nemusíš bojovat s těma peřejema, protože plyneš do stejného cíle jako zbytek té vody. A potom si uvědomíš, že můžeš splývat s tou řekou. A že se tam můžeš uvolnit. A potom si uvědomíš, že jsi ta řeka. A to je jedno. To není důležité. A potom dopleneš do oceánu a hledáš maják? Ne, to je jedno. To už není důležité. To je ten život prostě. To je ten život, že jo, kterým plyneme. A můžeme se prostě tak nějak, jako ty jsi ten život, že jo. Ale to je jedno. Důležitý na tom je, a to uvědomí, a to bylo hrozný mindfuck. Já jsem si uvědomil, že jakmile čím víc se můžu uvolňovat, čím více budu uvolňovat, tak tím víc musím mít integrovaný nějaký kontroly kvůli tomu, že žijeme v dnešním světě nějaký moderní společnosti, kdy tady čekají na tebe prostě kazítka evoluce společnosti, tvýho vývoje, tvých traumátek, protože každý prošel vzdělávacím systémem a různých kybercukrů a těch věcí, co ti kradou pozornost a dopaminy a tak dále. Takže je hrozně zajímavý, že s tím uvolněním znova přichází potřeba sebepoznání a potřeba nějaký, jakoby vytváření nějakého tlaku. Takže si myslím, že ve finále je to rovnováha, kdy se uvolňuješ a kontroluješ zároveň a nejlepší je, podle mě, když se dostatečně integruješ některé ty pravidla, podle kterých se řídíš a už se můžeš uvolnit a máš integrovaný ty pravidla. To znamená, jsi uvolněnej, ale zároveň se kontroluješ nějakým způsobem. Hrozně krásně je to, když prostě
jsem teďka si párkrát dal alkohol, jakože já jsem nepil hrozně dlouho a párkrát jsem si dal na Tenerife. A potom najednou, jakože jsem to vypnul a pak jsem si dával, jakoby, jak jsem chtěl a pak jsem říkal, já bych si mohl dát, a pak jsem říkal, počkat. Jsem měl včera a předvčírem jako, a tak a už to bylo hrozně jednoduchý a hrozně lehko se sklouzne prostě k nějakým jako věcem a fakt to bylo, pro můj případ byl jako třeba třetí den za sebou, jo, což je fakt jako nic víceméně a ještě k tomu jako sklenička vína třeba, ale stejně bylo hrozně zajímavý tohle to pozorovat. Takže jak tohle to vnímáš ty? My jsme o tom měli tam právě diskuzi a byli jsme taky hodně zapálen u toho, protože tohle je takový crazy, protože tohle to, o čem já mluvím teďka, může reprezentovat to, jak já jsem v té vlastně kontrole, že stejně jsem to uvolnění anebo ten proces převedl do toho, do té roviny té kontroly a snažím se to nějakým způsobem uchopit a tak, a to řekl ten argument ty a to mě hrozně bavilo. Už nevím, jaký argument, ale ta kontrola je fakt to hustý téma, protože řekněme, tím, co děláme, tak hodně jakoby musíš strávit času jakoby v těch myšlenkách, vytváříš ten kurz, vytváříš podcasty, hodně přemýšlíš a hodně formuluješ slovama svý myšlenky. No a najednou zjistíš, že co je jakoby pracovní deformací tohohle toho jako podcastování o mysli, mozku a tak dál, je, že ty si formuluješ myšlenky úplně v běžném životě, na úplně běžný situace a všechno se snažíš zařadit do nějakých konceptů, všechno se snažíš kontrolovat, snažíš se kontrolovat vlastně takový ty jakoby jemný nuance třeba ve vztahu, jo, a najednou to je fakt hustý, že se dostaneš do takového stavu, kdy jsi posedlej každou myšlenkou, která přijde a snažíš se ji rozebrat na ještě menší části a ty ještě na menší části a dávat nějak dohromady a najednou seš prostě ve světě, kde je miliarda dílčích částí a ty všechny se snažíš kontrolovat. To je nekontrolovatelné, to je chaos, že jo. Takže potom to bouchne a nezbývá ti nic, než to vlastně jakoby nechat nějakým způsobem vyplynout. A já jsem zjistil, že pro mě přesně ten takový ten retreat na těch Kanárech, tak bylo to, že já jsem se snažil kontrolovat úplně takový ty jakoby basic věci. Já jsem se snažil kontrolovat, jak mě vnímá druhý, nebo jak, o co se zrovna snažím vlastně jakoby v tom světě, ale jako úplně abnormálně. Mm-hmm. A to vlastně mě dohnalo do bodu, kdy jsem si vytvořil takovou jakoby závislost na těch věcech, na té kontrole, na tom dělání podcastu, na tom, že prostě potřebuješ produkovat všechny ty jakoby dílčí části, dílčí myšlenky a všechno rozebírat. No a to mě totálně dohnalo do chronického stresu, takže já jsem prostě vlastně na 3 týdny musel úplně vypnout, protože já jsem nebyl schopný vůbec ničeho. Mm-hmm. A teď totálně musím znovu jako přehodnocovat nějaký ty svoje traits, nějaký ty svoje způsoby zpracování informací. No, způsoby zpracování informací a nechat to víc plynout. A je hustý, teď to skládám prostě dohromady různýma, a to je jedno, to už bych zazvoupil do dalšího tématu. No, prostě takhle, že... Odbíhej dál, klidně. Hele, prostě to téma je informační přehlcenost dnešní doby. Okay. Jakože existuje ohromné množství informací a my, co si budeme, jsme brutální závisláci na informacích. Jakože jasně, něco si přečtu, potřebuji tě o tom říct, ty si něco přečteš, nakopneš mi, abych si přečetl něco dalšího. Je to jako prostě, že každý jsme tomu druhému dealerem, který prostě tě hodí tu dávku, ty drogy informací, kterou zrovna potřebuješ. A takhle jsem to jako občas cítil. No a teď prostě jsi na všech platformách, jo? Najednou tady máš Facebook, přijde ti nějaký Clubhouse do cesty, prostě nějaká nová platforma. Potom tady máš, ježiš, další prostě sociální sítě, všechno možný a ještě se snažíš udržet prostě kontakt s tím, co se děje a aspoň jakoby že zákonů, že covidu prostě té republice, jo? Aby prostě neudělal nějakou prostě nějaký kicks nebo něco takového. Takže vnímáš obrovské množství informací a ještě vnímáš ty informace, v kterých si chceš vlastně rozvíjet, které si chceš jakoby specializovat. No a najednou ty už si dostaneš do stavu, kdy nejsi schopný rozlišit, co je pro tebe relevantní, co ne. Kdy plejtváš svým časem a kdy ne. A kdy seš přesně posedlej těma dílčíma maličkatýma dopaminama z těch informací. A kdy čerpáš něco, co je smysluplný. Kdy si čteš třeba celou knihu. Jakože, fuck me, já jsem hrozně dlouho nečet knihu, jako jeden celek. Já jsem prostě nedočítal knihy, protože by to neposkytoval ty dopaminy, které jsem potřeboval během posledního půl roku. To bylo crazy, to bylo fakt crazy. No a najednou se vracím k tomu, jak ten proud informací, jak ho usměrnit tak, abych se v tom světě nestratil, abych nepodléhal bullshitu a nějakým konspiračním teoriím a abych dokázal vytáhnout ten smysl z toho chaosu. A teď třeba poslední dobou pro mě je takovým jakoby vykoupením Twitter, jo, když si dáte na ty sociální sítě. A tam místo toho, abych scrolloval různý jakoby novinky a co si tam kdo píše, tak mám TweetDeck, kam jsem si hodil jenom ty užiteční lidi, který mě fakt baví. Co je TweetDeck, jak se to píše? TweetDeck je to
Já to, jestli to někam můžu já to tady posunu, tady, já to tady posunu. Jo, jo, a to tady napíšu do toho, do komentářů. Je to, jo, ty to napiš na YouTube, na, jo, Instagram. Na Instagram. Je to aplikace skvělá, kde byste chtěli někdo na Twitter, kde můžete sledovat hustý lidi, kde vám to vyfiltruje. A můžete si to rozložit prostě do různých kolonek, vyfiltrovat si ty informace podle toho, co vás zrovna zajímá. A já místo toho, abych scrolloval jako vlastně bezmyšlenkovitě ty informace, tak já se místo toho jdu na profil nějakého člověka, který mě zajímá a čtu si jeho myšlenkový pochody. Krok po kroku, tím pádem je to konzistentní, líp se mi to ukládá do paměti a já se tam reálně něco učím, protože to je učební materiál najednou. A to najednou chci prostě vytvořit se z Instagramu ze všeho, že sociální sítě můžeme využít v náš prospěch a nemusíme tam vlastně trávit miliardu času jako zbytečnýma věcma. Že na ty dobrý věci, které tě prostě potěší, že sleduješ kámoš, na ty máš osobní profil, že jo, to je super, ale potom si můžeš založit další profil, kde prostě fakt budeš mít vzdělávací profil. A to mě teď konc baví, jakože, jak to říct, kanalizovat ty informace do nějakého smysluplného proudu. Hele, takže to znamená, že jsme se tady bavili o dealeru informací a o nějakým přehlcenosti informací a mě k tomu napadá hrozně věcí. Tohle je něco, čemu se říká informační ekologie, taky mimochodem. A je to hrozně hustý, protože to má taky nějaký jako evoluční zajímavosti, jak to vzniklo. Poslechněte si 37. díl podcastu, kde to, o tom mluvíme úplně jako do hloubky. Každopádně, mě nejvíc na tohle to zajímá vlastně to, a to máme mimochodem i v kurzu, teď jsem dal teda konečně ten odkaz na ten kurz s 150% slevou. My tam probíráme přesně to, jakože je hrozně hustý, že si můžeš uvědomit, že tvoje pozornost je konečný nějaký asset, který ty máš a je jeden úplně z nejhodnotnějších. To, co ti bere pozornost, v dnešním světě, co ti dokáže zlít pozornost, tam jsou ty peníze. A to znamená, že se ty sítě a všechny ty věci vznikají tak, aby ti kradly co nejvíc pozornosti. A tady vzniká jako jedna hrozně divná věc, a která tady dřív nebyla. Byla tady v nějakým, nebyla tak silná. Byla tady samozřejmě vždycky, ale nebyla tak silná. Byly tady noviny a takové věci. Prostě brali ti pozornost různý prostě blbosti. Ale občas to byl i pták prostě venku nebo něco. Teď to už tady tolik není, protože máš neustále tu krabičku, která je plná vesmíru, jakože toho kyberprostoru. A je tam všechno. To je úplně totálně crazy. A tady to musí mít nějakou protiváhu. Ta protiváha je právě nějaká všímavost, meditace a tak dále. Ta společenská protiváha je zcela jasná, je to vidět, boom, meditace, boom, prostě různých těle věcí, mindfulness a tak dále. Ale o co mi tady jde, je hlubší problém a to je to, že pokud tobě neustále něco bere pozornost, tak ty seš větším a větším otrokem těchto z těch jakoby věcí toho kyberprostředí a prostředí jako takového. A míň a míň formu se jakoby míň a míň saháš sám do toho, jak by paní profesorka Hogenová řekla, vnitřního pramene a taháš věci ze sebe a formuješ sám sebe. Jo, jako jasně, že ta myšlenka formování sám sebe je prostě stimulovaná nějakou evolucí a něco, vyrost si prostě ve světě, to je jasný, ale jakoby jak často se koukneš a nebo jak často si uvědomíš, aha, počkat, teďka mi tenhle stream bere pozornost, a vypneš jo a řekneš, já chci věnovat pozornost něčemu jinému a co to bude? A zeptáš se, budeš v té nepříjemné chvíli, budeš v tom nepříjemném momentu, kdy nevíš, to mě prostě hrozně baví, je fakt debilní nevědět, debilní se nudit, ale to jsou jasný stimuly pro nějaké věci, třeba nuda je stimul pro podle Cala Newporta, stimul pro kreativitu. A zůstat v té nudě, kultivovat si nudu, kultivovat si nevědomost, jo, jako zen mástři, že jo, tak ti normálně otevře prostor tý mysli a teď najednou ty začneš koukat do toho pramene, začneš zažívat takovou jako ontologickou krizi vlastně, jak říkala zase paní profesorka Hogenová v podcastu, takovou existenciální krizi malou, protože najednou ty jo, počkat, co já vlastně mám dělat a co já si vlastně vyberu, když tady tolik možností a jsi přehlcený, jako i těma možnostma a potom se můžeš kouknout do sebe a začít zjišťovat a tam je zase to sebepoznání. Tam se odehrává zase tenhle ten proces a začít zjišťovat, co je vlastně to, čemu já chci věnovat svou pozornost. A možná poprvé, anebo po nějaký velký dlouhý době, si začneš vybírat ty, čemu budeš věnovat pozornost. A to je přesně to, jaký je můj dealer informací, kam jdu na ty sítě a tak dále. A vypnu si prostě upozornění, abych nereagoval
na ty, ty, ale vybíral si, že chci jít na Instagram a konzumovat tohohle člověka nebo tuhle vědeckou stránku. A to je pro, a nebo prostě naopak, úplně to vypnul a šel si číst knížku. A to je pro mě jako tohle to velký, velký téma, jak tohle to nadizajnovat, ten kyberprostor a vůbec život, tak, abych já měl co největší kontrolu, agency, ohnisko kontroly, u sebe, ne v okolí, ale já, abych to měl. Takže co nejsilnější ohnisko, největší ohnisko kontroly u sebe a ne v mém prostředí. A tohle, co si myslím, že je velká, velký téma dnešní doby. Myslím si, že to jsme krásně pokryli mimochodem i v kurzu, kde o tom prostě přesně mluvíme, jak dochází k neurohackingu, jak nám to ovlivňuje dopamin, mluvíme o těch mechanismech a o digitální hygieně, což je nějaký přístup taky k tomuhle z tomu. Každopádně ta pozornost, co si o tom myslíš, Krištofe? Hele, já jsem měl včera. To je krása, počkej, včera nebo dneska, kdy jsem přiletěl, včera jsem přiletěl, to je šílený prostě, pum, cože, já jsem včera byl u oceánu, no ale seděl jsem u oceánu, zní to úplně totálně surreálně, ale jo, seděl jsem tam. Surreálné, ale milé. Jsem, cože? Surreálné, ale milé, cituju jenom přesně toho. Tak, a, nothing hill, no nic. A přemýšlel jsem nad jednou vlastně hustou věcí, kdy já jsem všechny věci měl zbalený, celý svůj svět jsem měl zbalený na zádech prostě v backpacku a měl jsem ho v kufru auta. A prostě, že jo, ty jsi mi říkal, když někdo říkal, že se nemáš nechávat věci v kufru auta, protože tam vykrádají vlastně ty auta těch turistů. No a já jsem s sebou měl jenom svůj počítač, protože jsem na něj, zrovna jsem do něj psal nějaký článek nebo něco. A seděl jsem na té pláži, byl jsem jenom v plavkách a říkám si, ty kráso, já mám teď vedle sebe vlastně všechno, co potřebuju, jakoby pro to svoje nějakým způsobem jako přežití. Můžeš si přesto najít nějaký jídlo, můžeš si přesto, pracuju přesto, že jo, tím způsobem. Mám tam spojení se svojí rodinou, s svýma kamarádama, se všema v té krabičce, jo, v telefonu a v počítači. A kdybych přišel o všechny ty ostatní věci, tak si hned šmahem na telefonu můžu objednat další a jsou tady pro sebe jen jako 5 minut víceméně. To je úplně crazy. No a taky jsem si uvědomil, jak je tahle ta věc naším jakoby obrovským darem, ale zároveň nás to může totálně zničit a přesně to se jakoby často děje a děje se to i nám, kdy nás právě ty informace pohltějí, dopomíná nás pohltějí a totálně se vypálíme na všem. A takže ta nadizajnování toho prostoru digitálního, tak si myslím, že je jako neskutečně důležitý. A jak to udělat? Tak to si myslím, že je jako nekonečný proces. My jsme o tom nahráli jeden díl, digitální hygiena, je to ještě před rokem dokonce jsme to nahráli, digitální hygiena, je to v tom kurzu vlastně rozebraný praktický typy a triky, jak na to vlastně jako dít, že existují různý aplikace, které nám vlastně můžou tu pozornost šetřit za nás. A typický příklad je, přijel jsem sem do Náchoda a vidím na stole prostě hrníček, který jsou zasekaný jako by čokolády. Já jsem prostě nasladký jak svině, že jo, ale prostě já tomu odolávám a dám si ten salát a ne dlouho, kdyby tady bylo prostě do večera, tak já to sežeru, jo, a prostě nejjednodušší věc, co budeš udělat, je dát to někam stranou, někam prostě ze svýho dohledu ty věci, protože když ty věci tady jsou, ta vůle, ten moment tý samý vůle přijde, vždycky přijde prostě, musíš být mank vymeritovaný, aby nepřišel, takže se něco takového stane, čím můžeš, nejenom jakože tím škodíš svýmu zdraví, jakože může to být dobrá odměna, že jo, ale můžeš dělat ty jednotlivý kroky, že přesně do toho spadneš a řekneš si já, whatever, ale potom se v tobě kumuluje takový jakoby pocit, že se třeba ten spánek není tak dobrý, nějak se necítíš prostě úplně ve svý kůži, potom třeba, nevím, se objeví nějaký záněr nebo něco takového, jo, že může to být extrém, někdo to všechno jí a je úplně v pohodě, ale prostě někomu to fakt může škodit. A tím pádem je dobrý ty věci odstranit z té svojí pozornosti, starat se o ten prostor kolem, jako se starám o svůj pokoj, že prostě já v ložnici, kde spím, v pokoji, kde spím, tak nebudu mít prostě hamburgery a další věci, tak stejně, jo. Hamburgery, kámo, takhle u posteli vstaneš. Přesně tak. Ale jako jo, představ si, kámo, jenom to připodobním k tomu telefonu. Mnoho lidí spí s telefonem u postele. To je největší pain jakože pro mozek, jakože ultra pain. A ještě k tomu si to vezmou do ruky jako první věc ráno. A to je crazy. Pro mozek jako ty dneska, bro. No ne asi. Ale jakože, jako takhle, já to manažuju 90% času. Jo, takže prostě já jsem spoko dost, já jsem v pohodě. A manažuju to už takhle 4 roky, takže dobrý. Jo, ale víš co, je to prostě o tom, jak se to nastavíš. To je právě na tom to nejsložitější, že třeba někdo má nejkreativnější flow po probuzení a prostě je automaticky, že vezmeš ten telefon a prostě začneš píšeš, tvořit, ne? Nebo počítáš, začneš píšeš a tvoříš a to je úplně v pohodě. Jo, záleží, jak to, ty cykly, si myslím, že jsou hrozně důležitý, že prostě zase potom mít cyklus, kdy to vlastně nemáš a odpočíváš třeba ráno. Prostě najít si to, co tě vyhovuje,
A to právě v tom digitálním prostoru může být pro každého úplně individuální, protože to je takový flexibilní prostor pro personalizaci, že to svět vlastně ještě neviděl. Jo, ale takže... prosím tě, k tomuhle s tomu jenom, ty jsi řekl jako hrozně zajímavou věc, že to jsou různý cykly a že to personalizuje. A já bych tady rád upozornil, že může vzniknout, hele, já jsem si zase vzal telefon do ruky, prostě ráno blablabla a jsem špatný a budu se cítit špatně. To není účel. Účel je to si nadizajnovat takový taktiky a tak postupně a láskyplně, abych se cítil dobře a měl se rád a měl sám se sebou kamarádem. To znamená, já to dělám pro sebe, to není něco proti mně a nebudu se cítit kvůli tomu špatně, když se to náhodou stane. Co je mojí odpovědí na to, když se to posede? Cítit se co nejlíp, co můžu. Takže si jako, jo, prostě jako by v každém momentu v našem životě je ten nejlepší možný mindset se cítit co nejlíp, co můžu. Protože ten moment už se děje a už jako by to nezvrátíš. To znamená, tohle se ti potom umožňuje s tím pracovat jako do budoucna. Takže jako potom můžeš udělat a necítit se blbě, protože prostě to vyřešíš a zahodíš telefon do další místnosti. To jsou prostě hacky. Já kdybych vstával s telefonem u mý postele, ty jsi spal včera, mimochodem, ty jsi spal u mě včera a kvůli tomu já jsem měl mobil u sebe a sluchátka, kdybych nemohl usnout a nemohl spát a tak dále. A kdybys tam nebyl, tak já ho mám normálně v šuplíku, anebo prostě, aby ho neviděl vůbec, anebo na stole. A mám ho jakoby od sebe, což je hrozně ústý. A tohle, jedna tato věc jednoduchá mi zamezí. Kdybych ho měl u sebe, tak je velice těžký tomu odolat. A takže to můžeme přesně udělat a představ si to s tím jídlem. A tohle jenom je availability bias, jo? A tohle je... Tohle to zase bude obsah dalšího kurzu, který připravujeme. Takže to je bias přístupnosti. Pokud nechceš rád ty sušenky od Passion Bars, který mi posílá Markéta pořád. Děkuji, Markét. Ale už žádný nemám teďka, no nic. Tak se jenom prostě, tak se jenom prostě ke stropu. Jakože já se jenom, doslova, já se jenom, kámo, na strop, ty vole. A já tam prostě nedošáhnu. Já musím vylézt, kámo. Ještě vždycky schodím nějaký snowboard, kytku, kámo, celou většinou prostě věc tady. A kvůli tomu prostě mám asociovaný jakoby s tím, že tady všechno rozbiju a už se nejdu dát tu sušenku. Takže to je hrozně kámo, ty jsi extrém, protože ty prostě, když ti přijdou sušenky od Passion Bars, tak je sežereš během jako prvního večera, že jo? Jakoby sežeruje hodně rychle, kámo. Ale používáš hrozně dobrou strategii, protože já vlastně dělám to. A trošku jsem to hacknul a sereně to neskutečně, jo? Jakože hacknul tím způsobem, že jsem prorazil svůj vlastní firewall. Jak to myslíš? No prostě, že si nastavíš nějaký bezpečnostní bariéry, aby se nechodil na sociální sítě na telefonu při každý příležitosti. A ty už si tak zvykneš na všechny ty kroky, že prostě se jen tak odčárkuješ prostě na sociální síti. Takže já jsem si odstranil sociální sítě z telefonu, mám je tam jenom přes vyhledávání, nastavil jsem si tam blokování těch sociálních sítí přes digital wellness, to jde na každém telefonu dneska, do určitý hodiny si blokovat prostě ty sítě, aby se na ně nedíval. A přesně musím vylít po té polici a schodit všechny ty možné věci, abych se dostal do sociální sítě. To je to úplně stejně, když ty si dáš prostě tyčinky na poličku, aby se zničil všechno okolo, aby tě to odlákalo od toho. Jo, jakože, jakoby takhle, ze studií se to již ukazuje. To není nějaký bullshit, my se tady nemyslíme, jakože jenom, že to je špatně přístupný, tak prostě to nebudeš dělat. Ne, to funguje tak, že tvůj mozek automaticky podvědomí zaznamenává, jak jsou těžké věci, co děláš ve svém prostředí. Jo. A když si ty dáš prostě, já si třeba mám ukulele tady, takhle, jo, šáhnu, čum, do 2 sekund mám ukulele, hraju na ukulele. Do 50 sekund nebo do minuty a dál, tak mám prostě sušenky, nebo já nevím, jako že nějaký protein bars a takhle. Každopádně Karel byl a vlezl do Rdvýho hnízda. Yes. Prostě Rdvý hnízdo, je to. Pamatuji se před 2 dnama, to je cool. No, takže prostě je to tak, že ten mozek neustále má, on si vytváří něco, čemu se říká mapa salience. Mapa významnosti. Významnosti. A ano, a co je výrazný a významný pro tebe, tak to on prostě má zaznamenan. A je to jak v čase, tak v prostoru. A to je hrozně ústý. Můžeš představit takovou prostě mapu, jakoby takhle, to je cool. No a tohle tvůj mozek má někde v nevědomí. A ty prostě máš někde v hlavě, nebo já respektive, a mám někde v hlavě pořád, že jsou někde tady sušenky Passion Bars, dobrý, proteinový, a že prostě, a to je dopaminový, protože k čemu je dopamin? Prostě ten slouží brutálně na motivaci, jakože k tomu, aby se zhejbal, aby si šel pro ty sušenky, šel ulovit toho mamuta, jenomže teďka to pro mě znamená jít a prostě si otevřít tu sušenku a sežrat, což je dost blbý, takže já potřebuji dělat co nejvíc kroků, aby můj mozek to chápal jako nějakou zátěž a hlavně, mega cool je ta věc, že
ty normálně jdeš a děláš to třeba minutu, snažíš se to dostat, že jo. A teďka ty máš minutu času na to najednou, si uvědomit na to, že to je pěkně debilný nápad. Takže si prostě ten donut nebo ten burger nebo něco nedáš. Takže to je mega, mega, mega cool tohle to využívat ve svém životě a takhle si hackovat mozek trošku. Hele, to jo, my jsme tady probrali negativní předpojatost, negativní bias, nějaký evoluční kazítka, který se tý našej mysli vyskytují hodně dlouho v naší lidský i zvířecí historii a my dneska vlastně používáme, ale oni nás i trošku zneužívají. Proto jsme tady popsali nějakou digitální hygienu, jak pracovat s informacemi, že jsme v tom přehlcení, v tom prostoru a každý like nebo každý burger, kybercukr nám vlastně bere tu pozornost a odměňuje nás a tím pádem máš větší tendenci na Instagram projíždět fotky, než odepsat kámošovi, který ti psal před 4 dnama, což se reálně děje, každý to asi známe, a jak nějakým způsobem, jak s tím pracovat. To je připravo jako takový dva důležitý body v té jakoby cestě, kterou jsme vytyčili naším podcastem v tom obsahu, ale i v, vlastně, co je popsaný v tom kurzu, co je třeba za tebe jako nějaká další důležitá kapitula tomu, čemu se věnujeme, jak v podcastu, tak i v tom kurzu. No, jo, teď mě napadá, jako další velká kapitola je obecně jako přístup k životu a takový nějaký softovější věci, v tom smyslu, že nějaký hodnotový, jo. Možná bych tomu řekl hodnotový kompas a možná mindset a tak, ale ta věc, co mě k tomuhle tomu napadá, je takový oslý můstek, ale za mě je to extrémně důležitý. Taky nějaký zase budeme vycházet ze základních principů, co je prostě brutálně dobře prozkoumán ve vědě a na čem každý z nás funguje. Jo? Každý z nás. A to je hedonická adaptace. Jo? A tohle to je proces, kdy vlastně my se adaptujeme a hedonická hedonismus je, že nějaký požitkářský a tak dále, prostě můžeš koukat na porno a jíst sladký a všechno možný. Ale hedonická adaptace funguje i obráceně. Hedonická adaptace funguje i když se dostaneš do nějakého shitu, tak se vrátíš na ten nějaký podobný bod jako předtím, prostě za nějaký čas. Krásná byla nějaká jako nějaká výsledek nějaký studie, buď to byla případová nebo nějaká anekdota, teďka nevím, možná to nebyla studie, ale jo, myslím, že jo. No to je no, každá je hrozně hustý, právě ukázka té hedonické adaptace. Prostě jsou dva lidi, jeden vyhraje loterii a druhý přijde o nohy a na vozíčku. A co se nestane? Za rok se jich zeptají, jak se mají, a ty lidi se mají stejně. To je crazy. A občas ten co vyhrál loterii, se občas má daleko hůř. A to je crazy. Dochází k tomu, že nás dopamin může odměnit, ten mechanismus je takovej, že za stejnou událost tě dopamin odmění pouze jednou, teda odměňuje tě pořád, může tě odměnit pořád, ale pouze jednou tě odmění takovým množstvím a potom tě odměňuje míň a míň a míň a míň a míň. To znamená, že tady mluvím o nějakých jako hodnotách a o nějaký jako vůbec společenským nastavení hodnot sociálního statusu společnosti a teda a kupování věcí a tak dále a uvědomit se a vždycky se zeptat na otázku, co tohle co to pro mě znamená. Jo, a zeptat se, jestli to kupuju na základě společenského statusu, na základě společnosti, na základě prostě nějakých trendů a blablabla, a nebo jestli to kupuju, já nevím, třeba můj oblíbený příklad je auto versus kettlebell. Když si koupím auto, ještě možná je jako užitečné, OK, tak jakoby z nějakého auta nejlepší auto, kdy ti to nezlepší funkčnost, ale prostě budeš mít prostě víc jakoby typek na tom autě prostě nebo takhle. Což mimochodem je hustý, protože ono to reálně tím může zvýšit potom jako nějakou fitness biologickou, ale to je jedno, to není důležitý. Každopádně, když si koupíš to auto, tak s toho budeš mít fakt radost. A třeba to je tvůj hlavní cíl životní, jakože koupíš si nádherné auto. A to není nic proti krásným autům a cílům si koupit hezký auto. Hej, jakože whatever floats your boat. Ale mělo by to být až jako bonus a podprahový princip nebo cíl by měl být úplně něco jiného, jako užívat si cestu k tomu autu, nebo prostě, že se o to zajímá, že ho stavíš, nebo prostě něco takového. Každopádně, si koupíš to auto, tak ono tě potěší a potom tě bude těšit míň a míň a míň a míň a za rok, za dva, za tři budeš chtít nový auto. Pokud já si koupím kettlebell, tak já se nekupuju z nějakých jako důvodů, já jenom vím, že ta hodnota toho kettlebellu a pro mě bude pořád stejná a pravděpodobně ještě růst. Jo, že kupuju si něco, co mi umožní dál se prostě vzdělávat, dál posilovat a tak dále. Takže ta investice vždycky přemýšlet o tom na základě nějakých těch hodnot a je to něco, co
podlehne té hedonické adaptaci, anebo je to něco, co budu využívat každý den a posune mě to dál v nějakých věcech. Takže tohle to si myslím, že to hodnotové nastavení by mělo být jako základní a uvědomit si ty hodnoty a trošičku zase k tomu vede sebepoznání, mimochodem, trošičku si uvědomit, že možná některé z těch mých hodnot jsou nastaveny na základě společnosti a jsou trošičku třeba umělý. A ty peníze a sociální status nejsou úplně hodnoty, co by měly být ten jako driving principle, jo, princip, ale prostě věřím, že kdo poslouchá náš podcast, takže to úplně, že to pro něj třeba není takový, ale myslím si, že to je tlak té společnosti a na ten sociální status je neustálej, takže si myslím, že je pořád dobrý si to připomínat a pořád je dobrý s tím pracovat. Takže tohle se mě napadá jako jedna velká kapitola a mimochodem to je další mentální model, hodnotový kompas, nastavení si nějakých základních hodnot a k tomu mě napadá, když si vytváříš ať jakýkoliv cíl, tak vycházet z toho hodnotového kompasu a vytvořit si ho, protože pokud já se vydám, jsem na tom moři, na tom oceánu a pluju prostě někam strašnou rychlostí, tak ale můžu plout úplně někam prostě do neznáma. Takže první si určit ten směr na základě a doporučuji na základě těch hodnot. To je skvělý, protože pro mě to je jeden z nejoblíbenějších mentálních modelů, kterým se furt vracím. A omlouvám se všem, kteří viděli před dvěma dnama stream na Code of Life, ale prostě vidím tady znova a to je prostě Clouds and Dirt, mentální model. Yes, let's go, boy! Nikdy se neomlouvuj se, fuck it, jakože ať to slyšej znova. Jenom protože upozorňuji prostě. Jo, oblaka a hlína se jmenuje ten mentální model, ale to tady krásně popsal, máš nějaký guiding principy, rozhodovací principy, mentální modely, které tě řídí tím životem. Určíš si svoje hodnoty, určíš si svoji identitu, určíš si svůj cíl, za kterým směruješ. A tím pádem na té svojí plachetnici, na tom oceánu, ty nastavíš ty plachty, ty, jakože kudy nastavíš ten kurz, kudy přibližně chceš jet, že jo? A potom je tady ta druhá část, ta druhá úroveň, a to je ta hlína. A ta hlína jsou ty denní praktiky, denní rutiny, ta věc, kterou uděláš každý den znova a znova, znova dokola, ta výzva, kterou překonáš, to 1% každý den, který tě posune k tomu svýmu cíli. Když se věnuješ oblakům, když se věnuješ jenom těm mentálním modelům a těm zámkům v mysli, tak a neuděláš ty akční kroky, tak se nikam neposuneš. Prostě zůstaneš v té mysli, zůstaneš fantazírovat a zůstaneš snít a potom prostě budeš litovat svýho nenaplněného života. A když zůstaneš jenom v té hlíně, hrabace, v těch jednotlivých denních návycích, tak přesně se můžeš točit na tom oceánu, nevíš, kam jdeš, máš totálně zmáklý prostě jízdu na té lodě a totálně ovládáš to nejlepší verze sebe sama. A je úplně na hovno, protože prostě nedojedeš do toho cíle, kde prostě dostaneš ty banány a ty si můžeš přežít další den. Jo, jakože prostě točí se dokola. Takže ty potřebuješ vědět přibližně o tom cíli, prozkoumat mapu, po který se pohybuješ, jaký tam jsou ty možnosti, kam se můžeš na té mapě vlastně vydat, jako do jakého cíle, kde najdeš třeba tu potravu, nebo ten poklad, kam jako chceš jet, že jo. A potom dělat jednotlivý rutiny, musíš být prostě skillful v tom nastavit ty plachty, starat se v tom kontextu, v té metafore svého těla, starat se o to svoje tělo, o tu svoji mysl a posouvat se každý den někam dál. Když si vymyslíš, že chceš být spisovatel a chceš psát dobrý veletrie, tak ti je úplně na prd, že o tom budeš každý den přemýšlet, když si nevezmeš papír a tou tuškou něco nenapíčeš. Takže toto je v jednoduchosti ten mentální model clouds and dirt. Takže nastavení mysli mi připadá neskutečně jako důležitý koncept. A sebepoznání je takové jako zahnětený takovou divnou aurou všech těch jako seberozvojových knih a podobně. No počkej, jak pro koho? Právě. Já to nemám třeba asociální vůbec ničím. Pro mě jo, to je úplně z nejdůležitějších věcí. Jo. Pro někoho určitě. Právě, pro mě taky. Jo, ale někdo prostě to může vlastně jako jenom takhle jakoby očmahlo z toho stolu, protože to vypadá, že je to taková jako nějaký basic věc. Jo, a přitom jakoby ty seberozvojový knihy. To je ale základ úplně všeho. No právě, že ty seberozvojový knihy prostě ti dají jako základní jako vhled do mindsetu, jo, nebo do toho, jak funguješ. Ta kniha je většinou třeba o jedný jediný myšlence. Jo, a to ti občas stačí, aby se začal. Potřebuješ začít směšně malým a jednoduchým krokem, aby si udělal nějakou relevantní změnu svého života. Takže seberozvojová kniha může být to nejlepší, co zrovna vezmeš, když jsi ztracený a potřebuješ se někam jakoby hnout. Ale co jsem chtěl říct právě, že jakoby seberozvoj je jenom vlastně jaká sebereflexe na to, jak funguješ ty, na to, jaký máš vztah k tomu svým prostředí, na to, co tvoje prostředí třeba vyžaduje a jak ty mu můžeš pomoct a na to, co ty vyžaduješ a jak ti může pomoct to prostředí. Je to jednoduchý zpětnovazebný vztah, kde ty se jenom pojmenováváš a poznáváš sebe a svět kolem. Takže to mi připadá hrozně důležitý. No hele, Krištofe, to mi připadá taky hrozně důležitý. A víš, co mi připadá taky důležitý?
uvědomit si to, že všim tímhle s tím, veškerýma těmhle s těma procesma měníš fyzicky u toho svůj mozek a krmíš prostě jakoby ten, mozek je fyzický substrát, to jsou prostě ta živá hmota mozková, to jsou neustále se měnící taková modelína, takový chobotničky propojený a prostě čím ten mozek budeš krmit, tak tím ty chobotničky, tím ta hmota mozková se bude stávat a reálně potom ti bude měnit život a vnímání. Jakože tohle je pro mě úplně vlastně ten největší mindfuck, že my všem tímhle s tím, to jsou už jakoby nástroje na tom, jo, že nejdřív máš ten operační systém, tak to je nějaký prostě mindset, jako růstovej nebo něco takového. To ti vůbec jako umožní něco dělat a potom všechno tohle ti krmí dál ten mozek těma věcma, které ti dál umožňují dělat další a další a další věci. Což je pro mě hrozně zajímavý. A můžeš si to představit jako tak, že máš ten hardware, jako nějaký počítač, máš tu bednu a na něj máš nějaký software a ten jakoby základní software je vůbec operační systém. No takže kdyby jsi měl počítače, tak jaký operační systém si vybereš? Vybereš si operační systém takovej, který ti umožní nainstalovat nový programy a aktualizovat, anebo operační systém, který prostě přijde jednou, neumožní ti nainstalovat si program. Prostě ti řekne, chceš si nainstalovat, kámo, čum, operační systém, který ti nechá Explorer, kámo. A nebudeš si moct nainstalovat Google Chrome, kámo. Zamezí ti downloadu, kámo, jakýchkoliv aplikací a budeš staklej s Explorerem. Kámo, to, že umřeš prostě. To je smrt, kámo. To znamená, že si představte tyhle ty dva operační systémy. Operační systém, který ti umožní se nainstalovat Google Chrome nebo prostě nějaký jiný aplikace, a nebo operační systém, což je fixed mindset, ten zaseklej, což je to ten Explorer. Takže to, ten growth mindset je to, že si dáš operační systém, který ti umožní si nainstalovat nový aplikace. A to mi přijde tak jako krásná metafora. A pak máš ten software, a pak už máš ty mentální modely a další věci, co můžeš dělat. A všechno tohle z toho. Ale ten základ mi přebývá strašně důležitý. A hlavně ten základ znova. Je to na základě změny toho mozku. A prostě ukazuje se, jak se mění mozek už po 48 hodinách, jakože úplně základní fungování mozku. Jaký oblasti se využívají. Jo? To viz knížka David Eagleman, LiveWired. Neustále tady zmiňujeme zase totálně awesome knížka, mám ji teďka na e-knize, moc doporučuji, takže tak. To je úplně skvělý, protože vlastně ta cesta od té evoluce přes ty moderní technologie, jak je využívat, jak zneužívají nás a jak se tomu jakoby nějakým způsobem toho využívat a potom přes to jakoby nastavení mysli, jak vlastně se vůbec, jak naložit s tím svým lidstvím, že jo, který je tak jako obohacený o tu naprosto originální variantu, kterou každý jsme, variantu genů, variantu schopností, variantu myšlenek, variantu chování, variantu náhod, s kterýma přichází aktivace našeho nervového systému. Tak jak toho vlastně využít? Jak to jako směřovat tu paměť, neuroplasticitu a vývoj toho nervového systému? Tak to mě zase vede právě k tomu, že nám to mění tu realitu. Mění nám to přímo to, jak vnímáme svět kolem nás, jak se aktivují ty jednotlivé neurony a prostě ty jednotlivé neurony nám generují ten obraz toho světa, ovlivňují naši pozornost, prostě s tím naším mozkem je provázaný úplně všechno z toho našeho prostředí. Jakože to je to, co říkáme hrozně často, realita není taková, jaká se nám jeví, že je, to je jediná jistota, kterou jako máme. Jo, to je vlastně. A že jsme aktivní účastníci a zároveň spolutvůrce vlastně té reality. Ten náš mozek je aktivní účastník a spolutvůrce té reality a spolu utváří na základě toho, co mu zrovna přijde do té pozornosti, co se nám zrovna obtiskne do té zkušenosti a do té paměti a co nám vyvolá ten dopamin, co se nám pro nás ukáže, že je důležitý. Takže jeden z extrémů budoucnosti může být, že třeba nám ty sociální sítě a všechny internety ten dopamin vyvolává takovým způsobem, že fakt se nějakou formou přesuneme do virtuálního prostoru, protože zkrátka už nic jiného pro ten život nebude potřebovat. Takže to může být jeden reálných extrémů prostě evoluce, jestli to je fyzikálně možný. Jo. A tady se nabízí otázka, jak my si chceme tu realitu jakoby měnit. Jako co vlastně chceme vnímat z toho našeho prostředí. Máme nějaký default, jo. Máme barvy, máme prostě, vnímáme objekty. Kdyby se nám porušila nějaká část našeho mozku, tak nevnímáme třeba hranice věcí. A to je prostě v hajzlu, protože narazíš do dveří. Nedokážeš projít futrama od dveří, to se reálně děje. Jakoby. Jo? Nevidíš obličeje svýho kámoše, jakože, jak se to jmenuje, proto, to je jedno.
jsem zapomněl úplně tu nemoc, a to je jedno. To se prostě děje, jakmile se poruší nějaký modul našeho mozku, změní se naše vnímání. Mm-hmm. Jo. A tady prostě s každou tou zkušeností, která projde tím kanálem toho našeho mozku, tak se nám změní trošku to vnímání. Změní se nám to, jak budeme interpretovat tu zkušenost v budoucnosti. A to mi připadá hrozně důležitý si jako připomínat, že jsme právě jako spoluúčastníci, že nejsme jenom to pírko vlastně jakoby v té řece, ale že můžeme pomocí toho, co teď víme, co se nám teď pozornosti dostává, tak to využít, ten náš prospěch v budoucnosti. Mm-hmm. Jo, to mi přijde hodně zajímavý, hodně důležitý. Mně teď k tomu napadlo jedna věc. Jo. Já jsem vždycky fascinovaný, že když jsem v nějakém stavu, jo, jako jakýkoliv prostě, cokoliv, co prožívám, tak si neumím představit sebe v jiném stavu. V jiném prožívání v podstatě. Krištofe, padej postupně, mizíš ve tmě, takže si vyrozsvět nějakou lampos. No a... Já na ní počkám. Hele, mimochodem, jo, my jsme to úplně neřekli vůbec, ale sleva, co to kecám, soutěž. Sleva tady taky, ale soutěž o 3 kurzy a o 5 knížek tady těch, jo. Čumte na to, nejlepší knížka na světě. Jakože mám to fakt hodně rád, je to hodně... Klíčem je klid od Ryana Holidaye, jo, a poskytl nám ji Audio Librix přímo jako na tu soutěž. Takže 5 těchto knížek a mimochodem, jakoby... Jsou to 3 kurzy a 5 knížek, takže můžete vyhrát 8 věcí a jakoby za stolik vás není, kdo je v té soutěži. Takže doporučuju. Budu to vyhlašovat asi v pondělí nebo ve středu. Neměl jsi stát před sebe spíš tu lampu? No tak dobře, budeš jakoby mít Halo takový. Sorry, nemám nic jiného. A možná si s tom hrát jako spíš před sebe, ale to je v pohodě. Ty jsi Krištof, viď? No jo, to je dobrý. A to občas nedáme tím praktický věci. On je chytrý, takový ten kluk totiž. Proto s ním nahrám podcasty. Je, počkej, jsem červený. No a dej si to jako před ten monitor. Můžeš teda takhle před ten trošku? Nebo aspoň co nejvíc prostě před tebe. No to je jedno. Každopádně, co to kecám. 5 knížek Klíčem je klid od Ryana Holidaye. A stačí do soutěže, abyste se přihlásili do soutěže, stačí úplně jednoduchá věc, označte nás kdekoliv na Soudskách, označte Brain VR na Twitteru, Facebooku a Instagramu, nebo to, nebo to, to je jedno, a dejte hashtag poslouchám Brain VR. Můžete tam sdílet prostě post, můžete sdílet podcast a ideálně by bylo, kdybyste sdíleli poslední podcast, ten vyšel dneska. Kdeže je ta soutěž? Je tady, je to na Instagramu, je na Facebooku, je úplně všude. Takže tak. A říkám, je to 8 věcí, co můžete vyhrát, tak se prosím vás zapojte, protože vás tam je zatím asi jenom 35, takže jakoby ta šance je dost velká a ta knížka je jedna z nejlepších, co jsme četli za tenhle poslední rok. Je to fakt pohlazení po duši, úplně mě to, no, jako hodně, a je krásná. No to je jedno, prostě mám fakt rád. Krištof byl taky hotový, že jo? Mm-hmm, jo, je to fakt skvělý. Ty tam stojí se vysvětlenej pomocí příběhů jako vlastně hodně známých lidí ze současnosti, ale právě i stoiků z minulosti. A není to jenom stoicismus, ono to není stoicismus, je to taková jako kultivace prostě fakt klidu na úrovni duše, těla a nějakého spiritu, nebo tak něco jako rovnováha těle tří věcí a spánek tam je hezky probraný a tak. Tak, Krištofe, ty jsi říkal nějakou věc a já jsem vůbec nevěděl, co jsi říkal, když než jsi vůbec nevěděl za lampou. Já jsem říkal, že jsem vůbec za lampou. No, každopádně jsem byl trošku o realitě, tak o tom, jakoby, čemu říkáme, jako reality hacking. Jo. Že vlastně si měníš to vnímání reality úplně stejně, jako když se, jak jsme mluvili o tom, o té digitální hygieně, jako jak ti digitální svět mění vnímání reality, že když si dáš prostě, já jsem teď měl, úplně jsem přijel a měl jsem skvělou takovou tu rakvičku, takový ten dort, který jsem dělal jako malej, prostě říkám, to je rakvička, to si musím dát. A dal jsem si a prostě říkal jsem prostě, to bude v pohodě, dám si jednu. A mě se pak změnilo vnímání a já jsem najednou chtěl další a další a další a další a prostě přišel jsem domů a prostě vnímáš, jako najednou si všímáš sladkostí a všeho, že najednou ty vole, ten dopamin ti tam křičí, že jde mi nějakou věc, nebo chcíknu. A tak, takže prostě mění si vnímání prostě každou věcí, kterou do sebe i takhle dáváš, jo? Že prostě neustále do sebe dáváme nějaký molekuly. To si hraješ s naší biochemii a tak dál. A takže to je takový to v takovém tom mikroměřítku, ale potom je tady to dlouhodobý měřítko, kdy si měníš to, jak
jak prostě prožíváš ten každý den? Máš tomu nějaký ty? Nějaký... No, mě to jenom napadlo jakoby asi tři věci, tři studie různý a tak, ale nejhustší mi připadá to, že dopamin ti ovlivňuje to, jakou vnímáš odměnu za nějakou složitou aktivitu nebo něco takového. Jo, že ty si můžeš jako postupem času tvořit třeba, fakt si hacknout to, že se víc soustředíš na odměnu, kterou dostáváš za nějaký těžký úkol. Protože tohle se ukazuje, že je mechanismus dopaminu. Čím víc máš dopaminu, tím méně vnímáš náročnost úkolu a tím víc vnímáš odměnu. To znamená, a dopamin ti vyplavuje na základě právě buď ty odměny, ale hlavně při motivaci, hlavně k tomu iniciování, prostě ten nepříjemný stav, kdy ještě něco nemáš a chceš to, tam se hlavně vyplavuje dopamin. Když jíš špagety, tak je to o 50%, když máš sex, tak je to o nějakých 100%, když máš nikotin, tak je to o 150%, což je mega hustý. Drive k nikotinu. A ukazuje se, že přemýšlením na tom, teďka byl přímo na Huberman Lab podcastu, což je člověk, který je jako nejlepší asi neurovědec, který doznáme a tohle co zkoumá dost do hloubky. A nejhustší na tom je to, že ty si můžeš vyvolat, je šance si vyvolat stejný množství dopaminu, ne na základě přijímání toho, ale na základě chtíče potom. Ty když můžeš myslet na špagety a chtít špagety a dělat si špagety, tak ty budeš mít stejně dopaminu, jako když je jíš. A potom samotný jezení, A to se ukazuje u cigaret, je hrozně hustý. Ty máš nejvíc dopaminu v tu chvíli, kdy si zapaluješ. A pak už ani ty ten nikotin nevyvolá tolik dopaminu, jako ta chvíle, kdy ty už jdeš a vytahuješ tu cigaretu. Já nekouřím, to jakoby nevím, ale tak. Každopádně nikotin je zajímavý další jako nootropikum, ale to je jedno, to je jiný téma. Každopádně tohle jsem si vzpomněl na tyhle studie, které jsou mega hustý a úplně mindfuckový. A vzpomněl jsem si na poslední věc, to jsou, dali dvě myši, jo, dvě myši, a vyplým, dali je takhle, na lever je páčka, jo. A mohli mačkat si takovou páčku, kde se jim vyvolávala nějaká prostě sladká sračka, nevím, něco takového, prostě nějaká druga, nebo nějaká sladká věc. A prostě, nějaká sladká věc. A jedním ty myši zablokovali prostě vůbec dopamin, jakože prostě nebylo tam, se nevyvolával, jo. A hustý je, že pokud tu myš dali k té páčce, přímo k ní, tak ona to mačkala. A užívala si to a nepřestala to mačkat. A mačkala to. A užívala si to nějakým způsobem. Nevíme jak, ale mačkala to pořád dál. Pokud ji posunuli o jednu myš, jakoby jednu šířku myši dál, tak ona už tam nešla. Přestože to bylo oproti té myši, co normálně dopamin měla, ta se hned přesunula, hned začala mačkat jako a usladkovala se k smrti. Ale ta myš, co měla vyplý dopaminy, tak neměla ten drive. Když stála přímo u toho, tak to zmáčka, protože to bylo jako asi prostě na to, jako kdyby na to spadla prostě. Ale když byla o jednu dálku myš dál, tak se nepohla ani o kousek a nešla tam prostě. Což je mega hustý a ukazuje to, jakou roli hraje dopamin, ne hlavně v té odpovědi a odměně, ale hlavně v tom driveu a motivaci. Tak dopamin je základ k tomu, aby se překonával vlastně výzvy a jako nějakou nejistotu, že jo? Ty prostě ti ráno ten dopamin zvedne z té postele v tom pravěku a jdeš do toho prostředí snižovat tu nejistotu. Ty nevíš, co bude, nevíš, jestli se najíš, ale musíš tam jít, musíš vykročit toho nebezpečí a té nejistoty, i když třeba máš málo energie, protože potřebuješ ten dopamin za to, že ulovíš nějakou beverku aspoň. Takže to mi připadá hustý, že ty díky tomu jsi schopný si projít buší, kde jsou haději, projít prostě všem možným, aby si ulovil tu svou verku, aby si uživil sebe a svoji rodinu nebo něco takového, že to se primární role dopaminu je jakoby minimalizovat náhodu z toho našeho okolního prostředí tak, aby my jsme naše tu nejúspěšnější strategii, jak můžeme sebe sami zachovat do budoucích generací a do třeba dalšího dne. Takže to mi připadá hustý a vzpomněl jsem si na ještě jednu studii, která souvisí zase s jídlem, a to je, že vlastně ty vnímáš nejenom to, co jíš a jak to chutná a tak dál, ale už i jak to vypadá a
když máš na talíři víc barev zkombinovaných, což značí, že tam je pravděpodobně nějaká zelenina, že jo, barviva jsou znakem nejrůznějších aktivních jako látek v těch třeba zeleninách nebo borůvkách, že tam máš třeba antokyaniny a pterostilben a prostě další flavanoidy, flavanoly, který prostě můžou se tu modrou barvu, takže to značí nějaký jakoby zdraví těch potravin, že jsou třeba jako dokonce i kaloricky bohatý, takže tě to uživí na další třeba jakoby 3 dny. No a když se na to jídlo díváš, tak to právě taky odměňuje tím dopaminem a najednou ty máš sobě zabudovaný nějaký jakoby systém, který vnímá nějakou výživovou hodnotu toho jídla ještě předtím, než ty ho do sebe dáš. A ty lidi se cítili plnější jenom z toho, když na to se na to jídlo koukali. Mm-hmm. Takže to mi připadá taky hustý, no. Myslím, že to bylo srovnávání s nějakým jakoby jednolitým jídlem, který nevypadalo tak jakoby barevně. Mm. Takže to je hustý a o těch koncertech bych rád nahrál taky podcast. Takže jo, takže nahráváme teďka podcast o tom. Takže jo, vlastně to bylo podcast. Hele, jo, kde by byl proto tohle to jakoby bez těchhle těch prodlev třeba vydat, pro koho je to dostatečně zajímavý, že by si tu poslech na podcastu pošlete nám zprávu, aby jsme věděli a mohli jsme se lépe rozhodnout, měli bychom informovanější rozhodnutí. Krištofe, prosím. Jo, jinak bych ještě řekl, že když jsme teď tady máme vlastně live stream, takže můžete tam vyhodit nějaké otázky a jo, my prosím, právě můžeme odpovídat, takže klidně můžeme se povídat také všichni. Což je rádi bychom si moc povídali všichni s váma. Hele, prostě povídáme jako sami, jako takový autisti, ale můžeme to zahrnout i ostatní. Hele, já jsem něco chtěl, jo. A to je to, že ty jsi tady jakoby načrtl takovej, prostě dost se bavíme tady o těch nějakých jako cukrech a kybercukrech a je to hrozně hustý, že ty můžeš mít ty obranu právě nastavenou tímhle s tím způsobem. A tohle ty jsi popsala jedinou věc. Všímavost. Prostě všímáš si věcí. Všímáš si, jak to jídlo vypadá. Počkáš chvilku, dáš si pauzu. A tohle to můžeš použít ve všech aspektech svého života a všechny všímavost a ta pauza a meditace je odpovědí. Je řešením, je metařešením na spoustu těch problémů. Což je mega hustý, protože prostě jak všímavostí, tak meditací trénuješ ten mozek, ne, že se uklidníš v tuhle chvíli, ale ty jakýkoliv čas a energii dáš těmhle s těm procesům, tak to krmí ten tvůj mozek zase úplně něčem jiným. A čím to krmí tvůj mozek? Krmí to trénováním pozornosti, krmí to tou metaschopností nějakého nadhledu a pozorování se, pozorování vlastních myšlenek, kam skáče ta tvoje hlava, kam skáče ta tvoje pozornost. Takže tohle je vlastně to řešení těch spoustu těch problémů dnešní doby, jak kybercukru, tak cukru obecně a tý rychlý doby a tak dále. Což mi přijde hrozně jako fascinující a ukazuje se ze studií, že už po 8 týdnech mindfulness-based stress reduction různých jako kurzů a tak dále, což je certifikovaná prostě mindfulness a meditační kurz, tak se ukazuje, že se zmenšuje, mění struktura mozku fyzická a zmenšuje se amygdala, to emoční centrum, který je zapojený v nějakých emočních těch a aktivuje se víc inzula, což je zase oblast mozku, která zodpovídá za nějakou kontrolu. Jo, a to je prostě totální mindfuck. Takže tohle je taky v kurzu. My v kurzu máme prostě video o meditaci přímo konkrétně a potom tam máme speciální bonusový obsah, což jsou prostě meditace od nejlepších meditátorů v České republice, jako je prostě Michal Dvořák, Marek Vich, zenová meditace od Šimona Grimicha, máme tam meditaci v ledu od Jirky Charváta, bude tam, ještě není, ale bude tam, jo, to chceme tam dodávat dál mimochodem, meditace tam budou přibývat, teď přibyde od Alžběta Protivanská a od Veroniky Alistr, takže to je hrozně hustý. A tohle se všechno je v rámci toho kurzu, to není nic navíc, jako je to navíc, ale je to v rámci toho kurzu, který prostě je teďka se slevou 50% a jakože to je neskutečný. Co všechno dostanete? 8,5 hodiny obsahu je v tom kurzu, což je totální mindfuck, jakože to nechápem prostě vůbec. Jo, hele, a tady jsme prošli krásnou to jakoby příběhovou cestu těch jakoby nějakých pilířů, milníků, kterým se tam věnovali, že jo, až prostě po tu všímavost a meditaci, což je takový to metařešení, jedno z těch metařešení, který tam popisujeme, takže
jakože za tyhle ty informace bychom dali ruku do ohně a hlavně jakoby je žijem. Takže jsem rád, že jsme něco taky vytvořili a že až na to všechno zapomenu, až budu grumpy někdy za 5 let, tak si to znova připomenu, že si projdu celý ten kurs. Já si to připomenu za 2 měsíce. Jo, no. Podíval jsem na všechny meditátory, projdu si všechny meditace, co jsem ještě jsem si neprošel všechny meditace, které tam máme, že se to nestihl ještě, takže to se hrozně těším. A je tam, jenom, že tam je ještě jakoby chill meditace ode mě přímo, je to jakoby blok celý, prostě 50-minutový, plus tam bude přibyde tvoje meditace yoga nidra, že jo, spánková, která taky ještě není, ale přibyde. Takže jo, to je hrozně hustý. Na to už se chystám rok a půl. Father procrastination. yes. Ale máš tam nějaké otázky? Otázky. Zajímalo by mě, jak působí Kratom například na učení nebo motivaci. Takže Kratom my ho trošku jakoby, my jsme ho zmínili na podcastu, ale my se snažíme o něm mluvit co nejmín, protože je za nás dost nebezpečný, protože se tak jako spopularizoval a lidi na něm můžou být jednoduše závislí. Každopádně na motivaci a učení to nějaký efekt má a já jsem četl ty studie dřív, takže já si přesně, bohužel, pardon, ale já si přesně nepamatuju, jaký. Taky ne, ale je to opioid. Je tam 42 alkaloidů v té rostlině. A prostě to se váže na naše opioidní receptory a tím pádem to bude mít, jak vlastně ono to má dost dobrý efekt například na ulevení od bolesti. Že lidi to používají třeba jako s chronickými bolestmi zad a podobně a prostě funguje jim to dobře. A funguje to vlastně i na tu motivaci a podporu jako nějaký bdělosti, výkonnosti, ale právě vás to může nakopnout třeba víc, když to budete používat pravidelně, vytváří to závislost, protože to je prostě jakoby normální reakce na nějaké jakoby alkaloidy nebo nějaké opioidní látky v našem jako systému, takže je to zajímavá látka na nějaký krátkodobý použití, ale může se snadno vypnout kontrole, jak se bavíme o těch dopaminech a že ta reakce na ně se postupně snižuje, tak potom u té látky konkrétně budete třeba potřebovat, najednou budete mít pocit, že budete potřebovat víc té látky s větší frekvencí a podobně a to může být právě nebezpečný. Takže tak. Jo, další otázka. Zdravím kluci, mohla bych se zeptat, jaký máte názor na NMN suplement. Váš názor by mi velmi pomohl při rozhodování a děkuji za odpověď. NMN považuji za jeden z nejvíc top suplementů na dlouhověkost. Ukazuje se, že NAD boostery pomáhají mimochodem i na dlouhý COVID, syndrom dlouhého COVIDu. Psal jsem to článek na Code of Life, tak si to tak přečtěte. Je to hodně zajímavý, je to úplně první research, co na to nějaký byl. A NMN, ale byl bych opatrný, protože je to velice silná molekula a dávkoval bych ho prostě, dával bych ho do té VIP plně. A ještě čím víc cvičím a čím jsem mladší a víc pustuju, tak tím bych ho používal míň. A pokud nemám kapacitu a potká mě životní situace, kdy nemám kapacitu cvičit a jim hodně anebo něco takového, tak bych prostě nějakým způsobem řešil třeba NMN a suplementace tím, ale pokud jsem teďka za sebe, jak cvičím skoro každý den, jim OK, tak bych si dal NMN třeba jednou, dvakrát týdně maximálně a čím budu starší, tak tím budu o tom přemýšlet víc, ale třeba až budu jakoby 30+, 40+ a tak dále, tak to budu určitě suplementovat, ale určitě až budu starší, protože se ukazuje, že prostě různý věci se snižují s věkem a NMN to trošičku dokáže reverzovat a podpořit. Jako NAD+, tak prostě mitochondrie a další jako věci, takže tak. Tak jo. Máš tam ještě někde na nějakých jiných platformách něco? Jo, rád jsem vás podpořil a těším se na kurz. Kámo, Maroši, Kiro, díky moc, hrozně moc si to vážíme. Díky. Jo, když tak nám napiš, co si o kurzu myslíš, napište nám, kdo máte kurz, jaký máte dojmy a tak. Já jsem teď zakopl od kolostrum, oh my god, jako doplněk stravy, je to k něčemu, nehrozí takovej ten princip, že co jím, to si méně vyrábím. Kámo, kolostrum je totálně top, to považuji, to bych žral all the time, celý život, každý ráno IgG, před cítání. IgE. Jo, přesně. Jak imunitní funkce, ale hlavně prostě, já jsem měl problém s těma, s
s žaludkem a takhle s střevama, máme to trošku v rodině, bráchama Krona, respektive u celorozní kolitídu, takže kolostrum doporučuji, jako fakt pro každého kvalitní kolostrum je pro ty střeva, které jsou, oni střeva na základě přijatí jakýkoliv potravy, tak se poškozují. A kolostrum je něco, co to trošičku jako podpoří a podpoří trávení a všechny tyhle věci. Takže top. Že kolostrum nějaký probiotika nebo prostě nějakou úplně jednoduchou kombuchu. Teď mi připomnělo, ty vole, když jsem odjížděl na Tenerife, tak jsem začal dělat kombuchu a teď to je měsíc a já jsem ještě nevěděl tu skříň, takže doufám, že tady nic nebouchlo. Nic takového. Já myslel, že ti to bylo největší strach. To bylo ještě na koleji, to mi vybouchla kombucha v pokoji na koleji a bylo to hrozný, jakože bylo to hrozný, byla to hrozná spoušť. Se jako stane, no, s věcmi, které kvasej a tak. Tady aha. Petr píše, moc krát vám děkuju, a ještě bych se vám chtěl zeptat, v jakém podcastu jste o tom mluvili. Já teď úplně přesně nevím o čem. Jo, o tom Vokrátomu? Jo, Vokrátomu. Ty kráso, to bylo 20, základy biohack, nebo základy biohackingu nějaký 11. díl. Kecáš, je to možný? Úvod do biohackingu, byl to jeden z prvních dílů, co jsme natočili v té první sezóně. A bylo to možná, si myslím, že nějaký 11., 12., 13. díl. Ok. Hustý. Hele, jinak teď máme stránky nový brainy.org, jsou krásní, poslouchejte podcasty, tam je to tam, je tam minutáž, kliknete tam a je tam hlavně ke každému podcastu článek, který nejdete nikde jinde a jsou tam blogový, mega hustý články nový. Teďka úplně nejnovější meditace jako sebeřízená neuroplasticita, jsem na něj mega pyšnej, je dobře researchovan, jako researchnutej, jsou tam citace prostě od psychiatrů, z knížek a tak dále, takže čekněte tohle. A teď se ptá, hele, moje máma se ptá, slunce a oceán, jak vás nakopli na Kanárech, vnímali jste to, jak zvládáte návrat do zimy, do covidu? Yes, covid si moc užívám tady, je to bomba. Ne, jakože, hele, první dva dny byly těžký, připadá mi, ale to tady, že už jsem tady třeba týden, udělal jsem za ty dva dny, tři, co jsem tady úplně miliardu věcí. Nikdy jsem nebyl tak nahypený, jako jsem teďka. A hrozně to baví, protože prostě fakt jako 2,5 roku něco děláš, jako občas někam letíš a tak a najednou se to stává tvým jako tvou hlavní věcí a smyslem a drivem všeho, co děláš a točí se okolo tvůj život. Ale je to náročný, protože to je prostě konstantní nějaká věc, kterou děláš, proto prostě existují sezony, to je nejlepší věc, co jsme vymysleli. Na měsíc nám to otevře hlavu, uvolníme se a tak dále. Teď to podpořilo Tenerife, což bylo prostě, jo, tak jako napadlo mě, že ne, já musím dělat věci a tak, ale prostě krásně to vyšlo a bylo to neskutečný zážitek. A teďka jsme zpátky a zatím nevnímám vlastně nic. Zatím nevnímám tolik negativních věcí, protože prostě jsem strašně moc zapálený ve věcech, jo, jakože fakt jsem se nezastavil teďka, až se zastavím a uklidním, tak si ale myslím, že zase bude vděčnost, vůbec přijde vděčnost za to, že jsem byl na Tenerife a já hlavně jsem si do hlavy nainstaloval krásný mentální model, respektive no, takovou, já nevím, jak bych to řekl, ale do hlavy jsem si nainstaloval mindset toho, že já z Tenerife jedu zpátky do Česka na dovolenou na 11 měsíců a pak zase na měsíc někam. Ale Tenerife mě strašně baví. Každopádně já jsem tady na fucking dovolený. Yo, let's go! Yes, takže celý život je dovolená a pobyt, takže jako strávíš, tak tady na tobě, že jo? Ale to je skvělý, protože mě Tenerife dalo hrozně moc za prvý to počasí, tak to je brutálně jako nakopávák. Myslím, že jsem si tím zachránil své mentální zdraví, který už taky postupně trošičku jako degradoval pod náporem všemožných praskajících střech a tak dál. A já jsem tam hodně pracoval, já jsem tam vypnul, já jsem tam nepracoval na něčem, co děláme tady, ale dělal jsem tam hodně na sobě a já jsem tam pracoval s nějakým svým imposter syndromem a trošičku se mi vyextremizoval pocit jako nedostatečnosti toho, že nejsem dost dobrý, toho, že prostě kvituju věci, že prostě odcházím z věcí, které mi nedávají smysl a náhodou je patologie moje, jsem nad tím přemýšlel a tak. A bylo to fakt jako intenzivní měsíc, co se tam jako všechno dělo v té mojí hlavě, ale je prostě kolem. A vlastně jsem se vracím s takovým pocitem vlastně, jakože, že ta věc, která mi jde a která mě naplňuje, je právě ta tvorba a že vlastně
se vracím se k těm jakoby původním hodnotám, který jsem měl, když jsme začínali s podcastem, a to je, že tvoříš proto, aby si, že to třeba pomůže jednomu jedinému člověku na planetě. Tvoříš proto, aby se ty sám sebe vzdělávala, že vlastně to vzdělání je úplně ta primární hodnota, za kterou jako si jdeš. Ta vzdělání a nějaký pocit naplnění v životě, nějaký pocit pro tvorby, pro nějakou svou lokální komunitu, že tím prostě něco přinášíš sobě a svým prostředí, a to je to, co tady děláme. A i kdyby to poslouchal jeden jediný člověk na planetě, a tak jsem prostě za to mega vděčnej a jsem mega rád. A sem přijíždím taky, já jsem tady druhý den, takže já jsem takovej, jako kdyby to bylo ještě takovej, za první mám pocit, kdyby koncert vůbec neodjel. Za druhý mám pocit, kdyby to celý byl sen, nějaký lucidní, kde já prostě jsem byl vytrpený nebo něco takového. Za třetí je to fakt hodně zvláštní, protože jsem sem přijel a já jsem zaběhnul, takhle se mi cvakly jako dva světy a já jsem zpátky v nějakých svých mentálních rutinách. Že prostě já jsem si tady během 5 minut postavil studio a prostě jsem nakoupil jako dodělávat ty věci, které se v té hlavě kreslí hrozně dlouho a čekám jenom, aby něco bylo, aby prostě jsme mohli začít dělat tu knížku, dělat ty věci, a na to se hrozně moc těším. Mám tam hrozně moc vhledu na nový podcasty, hrozně moc vhledu na témata, do kterých se chce zajímat. Teď tu čtu knížku o vědomí od Jiřího Horáčka, kterou napsal s Danielou Drtinovou, a už to vyšlo to někdy v minulém měsíci. A tam se znova připomínám prostě teorie vědomí a hodně se chce se znova posunout tím směrem, protože to je něco, proč jsem začal nahrát ten podcast, a to je něco, co mě ohromně baví objevovat, protože právě to je ještě neobjevený a je to taková ta Atlantida, po který všichni pátrají a nikdo neví, co s tím má počít. Yes. Hele, mě tady napadlo, já nevím, jestli můžu něco tady zkusit udělat, ale já nevím, jestli to jako funguje, jo. Takže já to zkusím, jo. Já jsem chtěl tady dát totiž share screen, jo, ale já nevím, jako, počkej. Abych tady ukázal, totiž my máme jako hrozně hezkou jako e-knihu k tomu kurzu a já jsem to chtěl ukázat. Ale ono to asi nejde, já nevím, jak to jako udělat. Tak, ne, dobře, možná to nejde, tak já na to kašlu, abych to tady nějak neskazil. Počkej, já to tady mám, možná. Jo, a máš otevřenou e-knihu? Nemám. Tak otevře knihu a můžeš dát share screen. Jo, počkej, hele, share. Share screen. Aha. Tak já taky. Tak to dávaj. Tak já to takhle. Já to tady dám jenom takhle do jiného okna. Tak a teďka to tam dám. Počkej. Tak. No jo, je tam klučina. No, takže tohle je jako naše e-kniha, jo. Abyste jenom viděli, 71 stránková e-kniha, kterou dostanete ke kurzu samozřejmě. 8,5 hodiny toho kurzu s meditacemi od nejlepších českých meditátorů v Česku a lektorů. A je to hrozně hustý, tak já mám tady prohlistu pár stránek a hrozně se nám, jako je to hrozně krásný, nám se to strašně líbí, jak se to vytvořilo. Takže jo, tady nějaký úvod, tady odkazy, něco, tady obsah a kapitoly a tady už začínáme evolucí hezky, klasicky, od spoda, ať to máme všechno pokrytý. Takže tak. Promiň, ještě jenom teďka ještě naposledy zopakuju, jakože je ze sou 50% a nebude to do nekonečna. Tak když tak si to pořiďte a podpoříte sebe a podpoříte i nás. A podcasty budou vždycky zadarmo, takže jsme rádi, že tohle je nějaká energie, kterou nám můžete vrátit a věříme tomu, že taky budete rádi. A už se to děje a jsme vám neskutečně vděční na všech rovinách, takže je to super, díky tomu můžeme dělat to, co děláme, takže díky moc. A jenom tady další dotaz, co byste doporučili na zlepšení soustředěnosti, co je za vás to jakoby nejúčinnější? Tak na zlepšení pozornosti a soustředěnosti jsou nejúčinnější fyzická aktivita,
což je cvičení, protože fyzická aktivita se ukazuje, že nejlíp podporuje neuroplasticitu a vylejvání těch neurochemických koktejlů v mozku, který podporují paměť a učení, takže fyzická aktivita jakýkoliv, třeba teď spíšu právě články na paměť a vůbec děláme celý jako měsíc, co se točí okolo paměti a blackout, musím si připomenout myšlenku. Jo, že ideální je třeba, když člověk chce soustředit na něco, většinou se soustředím, když se chci naučit něco nového, tak je dobrý se třeba udělat několik dřepů nebo zapojit nějaký cviky, který zapojou velký svalový skupiny, třeba přítahy jako záda a podobně. Takže tohle je úplně skvělý i mezi pauzama, když člověk má nějakou intenzivní aktivitu mentální a potřebuje trošku zrestartovat mozek pro to učení, tak udělat to se nějakou fyzickou aktivitu. Další věc na zlepšení soustředění je podle mě určitě meditace a všímavost, jakákoliv praxe meditace a všímavosti. Pokud vám nejde meditace, tak si udělejte nějakou yoga nidra cvičení, což je úplně basic. Podle mě to je úplně jakoby nejsnadnější způsob, jak se dostat do všímavosti, jak začít s meditací, jak začít s všímavostí. A zároveň je to takovej hack, který používám každý odpoledne, abych se dostával do deep non-REM rest spánku, že prostě neskočím jinak, pardon, prostě dostám se do úrovně spánku, díky kterému já se můžu nějakým způsobem zrestartovat a zregenerovat. Takže yoga nidra je super nějaký jako 20-minutový cvičení a potom vedle všímavosti, meditace a cvičení, tak je za mě třeba dost dobrý způsoby jsou, který se týkají písmen, tušky a tak dále. To znamená psaní se nějakého třeba deníku nebo čehokoliv, co vás napadne. Tam se musíte soustředit na psaní věcí, vypisování si svých mentálních pochodů. A další věc je třeba i čtení knih, jakože na čtení knih člověk potřebuje soustředěnost a ukazuje se, že to zlepšuje verbální inteligenci a právě i tu soustředěnost. Takže tyhle ty věci jsou za mě takový univerzální základ a pak tady jsou samozřejmě ty nadstavby a to jsou nějaký suplementy. Mm-hmm. No a to jsem rád, že zmiňuješ teda ten základ, protože tady mi připadáš je zajímavý zmínit to, jak moc jak moc jako šaháme hned po těch suplementech, ale vynecháme úplně ty základy. Takže a pokud jste někdo, kdo dělá už základy, tak určitě můžete šáhnout po suplementech a to doporučuji určitě za sebe. Miluju to. Jakože miluju to, jaký edge mi to dá, jako když mám brain fog, tak mi to dostane z brain fogu. Používám to na přednášky na Mind Night, to používám většinou a na občas na podcasty a tohle věci. A je to Alpha GPC, jakože Alpha GPC za mě je úplně totálně top a ještě v kombinaci, když bych to dal třeba s Lion's Manem a Brahmi, tak je to úplně nejlepší kombinace na učení, ale na soustředění samotný, tak je to Alpha GPC. Může to být i káva, guarana a zelený čaj. Tyhle si všechny věci pomůžou, jenom se nedávejte po 16:00 odpoledne. A ukazuje se fakt hustá věc, jo, a to je to, že káva ti dokáže, mluvili jsme tady o dopaminu, káva ti dokáže zvýšit release, vyplavování dopaminu až o 30%, takže ti dokáže motivovat. Ale nemá ty negativní aspekty některý, jako třeba kokain a tak dále, anebo MDMA, nebo prostě něco, co jsou věci, které jsou neurotoxický a je hrozně hustý to, že dokonce se ukazuje z nějakých studií a právě o tom mluví Andrew Huberman, že tam jsou nějaký neuroprotektivní vlastnosti. Takže a Krištof dával, máme skupinu komunitní, pošlu odkaz tady do těch, vysíláme i tam teďka komunita Brain VR, tvorba a tak dále. A tam Krištof dával, respektive Brain VR, Krištof to psal na Twitter, pak se to dával tam hrozně hustou věc, jak jsme, každý je z nás mutant samozřejmě, ale jak ty můžeš být mutant, nebo Krištof je mutant, třeba právě se zpracováním kávy. Krištofe, můžeš k tomu něco říct, jak to, že jsme mutanti? Protože každý nosíme jinou verzi genů pro enzym CYP1A2, to je ta protencyp, a to je enzym, který zpracovává v játrech právě některé látky, jako je i alkohol, i kofein, a lidi, kteří jsou právě mutanti, tak mají nějakou jinou variantu, ty varianty nejsou jenom dvě, je jich hodně, může jich být víc, a nejenom pro ten gen toho kofeinu, pro zpracování kofeinu, a právě jakože lidi, kteří jsou takzvaný pomalí metabolizátoři, tak zpracovává ten kofein pomalej a tím pádem zůstává déle jakoby v tom oběhu a ty se cítíš, že vlastně máš takovou tu třesavku, že vlastně cítíš se třeba spíš jakoby dehydrovaný, spíš máš tendenci, že ti bude káva narušovat spánek, takže je dobrý si zjistit, jestli náhodou nejsem mutant a jestli nespracovám kávu pomalu. Takže díky tomu můžu switchnout třeba na dekofeinovanou kávu nebo i pít druhý hodiny a použít
já díky tomu, že jsem pomalý metabolizátor a mě káva může i zničit, to se mi stalo teď na tom Tenerife, já jsem si dal kávu a fakt mi to takovým způsobem nakoplo, že jsem byl potom další dva dny out totálně. A mám takový princip, což je save the coffee. Jakože fakt, já prostě mám kávu jako totálně výkonnostní věc a dávám si, buď teda, když chci něco jako tvořit, anebo když spolu nahrávám podcast, občas mimo, ale prostě jsou to výjimky, že fakt se třikrát si udělám ten checklist, jestli si tu kávu chci dát, jestli si teďko chci vyplejtovat to svoje kafe, když si můžu savenout pro nějaký kreativní moment. A kámo, hrozně hustá věc. Jakože my na podcast používáme spíš zelený čaj a takhle vzniklo prostě všechny ty koncepty a myšlenky, co máme. A fakt jakože můžeš říct, doslova můžeš říct, a já vám řeknu hned proč. Možná by to znělo jako nevědecky, ale já vám řeknu proč. Zelený čaj podporuje laterální myšlení, což znamená, a vlastně tě jako nakopává zároveň, ale což znamená myšlení v jiných perspektivách, kognitivní flexibilitu a tak dále. Kofein naopak je prostě straight to the point a nebudeš jako tolik rozstřelnej do stran, ale půjdeš spíš na to. Kafe a kofein obecně se používá hodně často, spisovatelé ho používají, protože jsou prostě to the point a můžou jako psát víc a takhle mě to taky pomáhá. Ale na mluvení a přemýšlení a vymýšlení věcí je hrozně dobrý zelený čaj a já vám řeknu proč. Zelený čaj má v sobě látky, které tě zároveň uklidňují. Není to jenom nakopávač. Uklidňují tě a tím se ti zlepšuje, snižuje ti stres. Dokonce tam jsou přímo antistresové látky, jako ECGC a další věci. A jak teobromin tam je, ale ještě L-teanin tam je v čaji. A tohle se ukazuje, snížení stresu se ukazuje, že ti zvyšuje kognitivní flexibilitu. To znamená, že můžeš myslet prostě víc laterálně, víceméně jednoduše, jako rozšířeně. A kafe zase ti vyplavuje víc kortizolu, což je stresový hormon a neumožní ti tolik uvolnit vlastně a otevřít mysl, budeš prostě spíš vyklepaný ratlík a pokud jsi mutant, budeš určitě vyklepaný ratlík a někdo psal právě na té skupině, že jestli může být obojí, že občas je vyklepaný ratlík a občas ne, a to samozřejmě každý je individuální, takže někdy se to potká s různýma dalšíma aspektama tvýho bytí v té dané chvíli a neurochemického koktejlu. Jenom tohle co se mi strašně líbí, jakože jak jsem nejdřív slyšel poprvé laterální myšlení a tohle těchhle z těch dvou nápojů a říkal jsem si, to je brutální zjednodušení a potom jsem zjišťoval a propojilo se mi to s kognitivní psychologií právě Johna Verveckého, který jsme měli na podcastu 92. díl a je to za mě totální mindblown a proto používáme zelený čaj i na podcast. Jo, jenom vlastně ještě pro nějaké jako vykreslení, že jsou ty dlouhodobé studie, které během 30 let pozorují vlastně lidi, kteří konzumují zelený čaj a u nich se zlepšilo vlastně jako nějaká propojenost mozku, což je ta propojenost mozku nebo nějaký neuronální sítě, tak jsou vlastně známkou nějakým markerem, který se používá i pro určení zdraví toho mozku, pro určení schopnosti kognitivní kvalit, že vlastně to není o tom jako zahuštění, o té velikosti toho mozku, ale o tom právě, jak kvalitně je propojený a jak kvalitně zpracovává informace, jak je na nějaký úrovni, tam je vlastně takový ta synchronizace a desynchronizace, jak se přepíjí ty sítě. Takže to zelený čaj pravděpodobně právě taky zlepšuje. Takže jo. Ještě jenom k tomuhle z tomu doplním jednu věc. Ono se ukazovalo na základě toho pití čaje těch 30 let, že ty mozky byly mladší, měly propojený mozek jako mladší mozky, který oproti těm, který ten čaj nepili. Jo, že ta funkční konektivita, to propojení, jak je to, o čem teďka Krištof mluvil, takže to vypadalo jako mladší mozky prostě, což je mega hustý. Jo, ta opadne. Funkční konektivita, i že potom se taky může bavit hodiny, protože ta teďkon se bude 25 a ukazuje se, nebo že po 25. roce ta funkční konektivita začíná to klesat, to propojení těch neuronových sítí začíná klesat, začíná se narušovat. Je to hodně mírný, třeba do nějakého, myslím, že 45. roku života, na to jsem psal přímo právě bakalářku na nějaké jakoby ontogenezi neuronální sítě, defaultní neuronové sítě v mozku. Kámo, tvoje bakalářka je totálně crazy. Je to krize, jakože ani jakoby nerozumím tím částem. Jak jsem to obhájil. A právě v okolo 45. 50. roku začíná ta konektivita klesat a tam může právě docházet, to je asociovaný s tím poklesem kognitivních schopností a tak dále. Proto se tak často bavíme o prevence demence, proto máme zelený čaj oblíbený mezi těma nástrojema, jak vlastně jako preventovat třeba jako Alzheimera, jo, kognitivní demenci, což není tak, že budeme pít ty věci, budeme cvičit a všechno a nedostaneme nic,
jo, nebo nestane se nám Alzheimer prostě v 60, ale prostě snižuje to pravděpodobnost, ten životní styl, ty změny životního stylu, že se nám ta choroba vyvine, nebo že se nám vyvine ve velký míře, nebo že se nám vyvine dříve v tom vašem životě. Jo, hustý. Hele, taky to, Krištofe, se těším, až máme taky jako překvápku potom za třeba, řekněme, za pár týdnů, za měsíc, první takovej jako něco jako merch, nebo já nevím, takový super speciální užitečný merch, takže to se těším. Jo, vykopnem. Těším. Jakože to je hrozně exciting. Bude to mít co dočinění, toto líknu, s těmi mentálníma modelama, o kterých se tady bavíme. No to je jedna věc, ale já si myslím ještě jinou věc. Co se dá sníst. Jo, a jo. Což bude ještě dřív. No, tak připravím toho teď konc víc a hrozně se ještě těším, protože to jsou takový jakoby spolujemci sny, kterýma jsme přicházeli všem před třema rokama a teď konečně se tam se na to kámo, spíš před pěti, ty vole. Před třema. Před ty krásu, no. Už nějaký pátek. Jo. Už hodně nějaký pátek. Kámo, v Burgasu, v Bulharsku, kde jsme vymýšleli věci, to jsou 3 roky. Tři roky. Tři roky. Merče, mami, prosím tě. Můžeme si přečíst tvojí bakalářku. No, mami, můžeš to zkusit, když je v angličtině. No nic. To je sranda. Zdravím. Máme hrozně vtipná vždycky. To je hrozně zdravím Vojtovou mamku. Ona nás hrozně podpořuje a je to super. A poslouchá podcasty a všechno. A má, to, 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 kámo, dneska jsem měl mazanec od tvojí mamky a je fakt nejlepší. Jakože fakt nejlepší. Hodně to, dobrý. Tak hodně to teď dobrý. Slyší, takže já jsem si říkal, že jí poděkuju za tebe, ale jako by ona to slyší, takže... Ale a já si myslím, že tvůj teďka a tvoje mamka by měly někam hodit recept, kámo, na ovesnou kaši a na tu polívku, co jsme měli včera večer, protože za prvý, podle mě, to je skutečně biohackerský a za druhý je dobrý, takže... Čím ne, už mi nedává, odpověz mi, už tam vykřičníky háže. Hele, prosím tě, mami, je to merch, je to jako, jak se to přeloží, kámo? Merchandise, já nevím, jak se to překládá, kámo. Jako nějaký, já nevím, nějaká značka, jako brand, něco takovýho? Já nevím, kámo, počkej, já si to přeložím, já jsem nikdy nenapadl překlád jako merch, víš co, takže vůbec nevím, jak se to překládá. Ale to tady chytrý lidi budou vědět v chatu určitě. Merchandise, zboží, no prostě je to zboží, tak to bylo jednoduchý, no. Je to prostě naše zboží, jakoby označkované náma. Takže náš merch, naše zboží, Brain VR merch. A chystáme i to tričko, což víte, takže už jsme říkali tady na Instagramu lidem a tady, kdybyste někdo byl artist a dělal grafiku nebo design nebo něco, tak se nám ozvete. My chceme to tričko hezký, artistický a tak. Jakože jste cool, prostě už dobrý, jo. No tak ale... co, Krištofe, co si o tom myslíš? No. Dáme to na podcastu někdy nějakým, na třeba pátečním nebo dlouhým. Mně se to líbí, uvidíme, zatím tam máme fakt docela jakoby šňůru věcí, které čekají na vydání. Čekají, no. Takže... Hele, ale a to, co to teďka? Přijde to nějaký... v pondělí. Cože? Co přijde v pondělí? Ale v úterý. V pondělí, jo, promiň, v úterý, já jsem úterý. Zapomněl, kde vydáváme podcasty. V úterý přijde Tomáš Mikolov o umělé inteligenci, o tom, jaký to je dělat počítačovýho vědce v korporátech, megakorporacích, jako je Google, Microsoft, Facebook, a jak se liší vlastně to korporátní prostředí od toho vědeckého, o tom, co to umělá inteligence, co nám může poskytnout, co nám poskytnout nemůže zatím. A o tom, co to je, co to není, tak. Se někdy dočkáme nějakého univerzálního, obecního vědomí umělé inteligence. Yes. Uvidíme. Tomáš Mikolov asi tak jeden z nejgeniálnějších lidí, co jsem kdy potkal a měl tu čest mluvit a budeme s ním nahrávat i další podcast, protože jsme se nedostali k filozofickým věcem, který nás baví hodně a budeme se k ním dostávat v tom dalším. Takže tak, vždycká. Takže v úterý se můžete těšit. Soutěžte s náma o tuhle tu knížku a o 3 kurzy Průvodce mozkem a myslí od Brain VR, je tam toho hrozně moc, je to 8,5 hodiny, jsou tam věci, které jsme ještě nikdy neříkali a myslím si, že za to stojí, že ta hodnota je nevyčíslitelná a ta cena je
ta cena je teďka ve slově 50%, myslím, že je dost dobrá, takže neváhejte, to je jedna věc. Počkej, jak se můžu zapojit do soutěže? Sdílejte nám nějaký náš díl, cokoliv spojeného s náma, a dej tam hashtag poslouchám BrainVR na všech sociálních sítích. Je vás tam zatím jenom 35, takže ta šance je fakt dost velká. Jo, je to 8 věcí. A za druhý, můžete nás s tím rozšířit do uší dalších lidí, takže jestli vás baví to, co děláme, to budeme skutečně vděční. Přesně. Tak, no, prostě ještě poslední. Já taky. Já ještě jsem chtěl úplně poslední věc. Máme samozřejmě YouTube, streamujeme tady i na YouTube. Každopádně na YouTube teďka vyjde ten podcast, co vyšel v úterý, jako videopodcast. Takže jestli nás nemáte už dost, našich ksichtů a tak, tak tam jsme takhle z profilu. V téhle místnosti, co tady jsem, na tomhle místě, tak je tam nahranej video podcast BrainVR 101. díl. Po 2,5 letech jsme se dostali k videoformátu i. Takže klikněte náš YouTube a bude to kvalitnější a kvalitnější. Budeme tam dát výstřižky už tam nějaký jsou. A hlavně jděte na brainia.org, náš krásný nový web, kde můžete poslouchat podcasty, a zadejte tam náš mail na newsletter, protože v newsletter budeme posílat jenom ten signál ve sešum, jo. Takže si představte, že jste v tom informačním chaosu na tom oceánu a náš newsletter má být majákem v tomhle chaosu a bude tím majákem. Takže nebudeme posílat bullshity, ale něco, co opravdu stojí za to. Ty nejlepší myšlenky, koncepty, studie a tak dále. Minimálně něco stojí, jako něco stojí minimálně pro nás. Takže tak. No jasně. A když nás sledujete, tak pravděpodobně pro vás. Tak jo. Tak jo, tak moc děkujeme, že jste tady s náma strávili čas, ať už to bylo 5 minut, ať už to byla minuta, nebo hodin, celá hodina a 3/4. Wow, hustý. Mějte krásný večer a my se těšíme u dalších podcastových dílů a možná u pravidelných streamů, který mě totiž bavějí. A něco podobného bych dělal třeba každý den. Uvidíme. Tak jo, tak super. Hele, Krlíčo, měj se krásně. Tak jo, já ti nemůžu říct s nějakou přezdívkou. To i mě nemůžeš, kámo, já jsem imunní vůči přezdívkám. To by znělo hrozně debilně. Ale můžeš nějak vymyslet. Ale můžeš vymyslet nějaký plešatící, nevím, něco. Ne, to je v pohodě, jsi prostě Vojta, kámo. To je dobrý, jsi prostě Vojta a... Tak no. Tak jo, hele, měj se krásně. Já jsem se ukecal a zítra nebo příští týden s tebou dorazím a donahrajem všechno to, co jsme chtěli donahrát. Tak jo. Krištofe, měj se krásně, bylo mi ctí s tebou mluvit, je mi vždycky ctí s tebou mluvit, protože mluvit s tebou je zážitek jako celoživotní, takže všem to doporučuji. Pusťte si Krištofa do uší, je to chytrý kluk a mám ho rád, jsem vděčnej. Jo, já se vděčím za tebe, kámo, je to moc dobrý s tebou tvořit tyhle ty věci, je to fajn. Kluby. Tak jo. Tak se mějte dobře. Tak se mějte krásně všichni. Ahoj, Krištofe. Čus. Čau, mějte se dobře. Hezký večer. Hezký večer.